Eu não tô muito chateado no medo. Não, saco. Krásne to tady pípa, krásne to tady pípa. After all the money that I have Speedway. Shut the fuck. A kde je vůbec ten Denzej? Nevím. Ten jako tady jenom na chvilku přišel a zase odešel, nebo co? On tady ani nebyl. On tady ani nebyl? Ne. Já myslel, že přišel. Ne. Taky? On akorát byl online na tom, na Steamu. Bo je, já nevím, jestli ještě je, nebo už není. To už bude chrápat. Asi jo, však došel z práce, tak. Ty budeš streamovat tady teď, co? U Village? Jo. Tam to mám trošku namodovaný, ale... Ale budu začínat tak, že tam budou mít jenom dva lidi a... Dva lidi a v podstatě... základní suroviny, no. Musíš začínat od dvou lidí a postavit si vlastně celou tu vesnici. Co tam hraješ? Já? No. Ground Branch. Tak to nepotřebuji slyšet do sluchátek. Cože? Nepotřebuji to slyšet do sluchátek, že to hraješ. Sorry. Co jsi? Ono to neslyšet? No, jasný. Slyším to, no. Já si to stlumím teď. To bys měl? Ale musím nám dát sluchátka. Já ji mám na sobě. Fakt? Jo? Já nevím, proč můj já si budu muset kupovat studiový mikrofon, stejně na streamování. Nevím, proč můj mikrofon snímá to, co slyším ve svých sluchátkách. To taky netuším teda. Nemám absolutní tušení, proč to dělá. Asi já už mám zase horečku, já si to poseruju. Co jsi změřil teplotu nebo co teď? Ne, to já poznám. Aj. Ale asi si ji změřím. No jo, etnís. Umíráme, pomalu, ale jistě. Tak to je jasný, mámka. Už se narodíš a už v podstatě umíráš. Však jo, každý už od začátku má v sobě zárodek rakoviny. Jenom. No, tak to jsou keci, to je jenom právě to o tom strašit lidi. Já bych to zase nemyslím, že to s tím straší lidi, protože... To straší lidi. Hele, každý člověk k tomu má poklad, ale ne každý k tomu no, jakoby dospěje. Co straší lidi? Co s rakovinou? Že ze začátku, když se narodíš, tak už máš v sobě zárodek rakoviny. A já jsem se přeřekl. Ale jak jsme taky ten film o těch skotských bojovníků? Lionheart, Braveheart, nebo ne? V českých podnikách, ono jich je víc, po skotech. Ale ty myslíš tak. Asi Braveheart. Stateční srdce. Stateční no, srdce. No ano, jo, Braveheart. To je dobrý film. To je nádherný film. To je na konci jak u něho to, ne? Jak u něho kuchají, on tam kouká, ale... Jak? Péro z gauče. Ach jo, chudák, tyvo. Já jsem čekal, že to skončí jakože... Dobře, viď? Dobře, no, úplně jsem se na to díval, jak to tak probíhalo to dobře, tak to skončí dobře ani hovno. Ne, asi. Tak nakonec, tyvo. Takže, nezbírej šutry, ty okurky tady.
Já jde sbírat šutry. Tam potřebujeme postavit. Určitě rybárnu. To ani... Díval jste se někdo z vás na nějaký film, kterýho byste brečeli? Jo. A na co je tím? Tam to bylo o amerických hasičích, tam hasí ty, tak to jsem brečel. Lesní požáry, ne? Jo, jak tam hasí. Jak na konci se zakryli pod tou... No, a mě rozbrečelo v podstatě to, jak bych si... Ne, o to nejde. Jak on jim tam vlastně ten, co byl dřív Peťák, jak tam šel vlastně se kouknout mezi ty ostatní jako... No. Mezi ty pozůstalí, tak to mě tam rozebřečelo, protože jsem si představil, jak bych se cítil asi já, že vlastně oni ho dostali z těch největších sraček a vlastně prostě to, no. Nevím, jak bych to nazval úplně. To musím uznat, že jsem, to byl taky jeden z těch, kterých jsem brečel, a druhý byl pak o... Ježišmarja, teď si na to nespomenu, myslím o psech? Jo, ten pes, jak... Psí život, nebo něco takovýho, jak tam byl... Jo, no, ta reinkarnace. To jsem jo, viděl, ano, tak u toho jsem ještě... U toho jsem bulal taky, no, to je fakt. To bylo moc silný, až moc. Tím, že jsme měli vlastně dva psy. Ty vole, tak to bylo otřesné. Ale to je hezký, ne? Protože on vlastně... Je to nádherné. Je to nějak, že on umře ten pes a ona si koupí dcera novýho psa a on je to jakoby on, ne? Ano. Tak to nebylo, tam umřel hodněkrát, že jo, tam no, to. No. Se třeba rozběh a viděl. Dělal tu radost, jakože. No, viděl motýla a rozběh se za motýlem, přejelo auto. Tak se probral zase znova někde jinde. A tak, no. Ale to je nádherné. To teda, no. Co si třeba myslíte o Danielu Landovi? Myslíte si, že to je nácek? Ani ne, on je spíš, teď je spíš takový Slovan, dá se říct určitým způsobem. Že jo, já si taky myslím. Býval takový, ale tak, taky on je takový jakoby vlastenec, ale jenom jakoby určitým způsobem. No právě no. Mně se třeba líbí písnička Čech, víš co, je to takový pěkný. Dobrá je to, počkej, já jinak nevím, jak se jmenuje přesně. Mně se líbily od Daniela Landy dopisy z fronty. Tak to jsou ty taky ty starý, no. Ty vlastně nesmí ještě předtím, než začal hajlovat. No, to. Ale nejlepší jsou taky ty vlastenecký třeba, to Čech, to se mi hrozně líbí. Jo, ale... Já mám rád, vole, my jsme čeští bojovníci. Boží bojovníci. Boží bojovníci. Jo, to je kdož jsou boží bojovníci. Jo, no, to se jmenuje Hozová hradba. Ještina do prdele. To, můžu to pustit. Počkej, to si něco jiného. To jsou boží bojovníci. Ale klidně můžeš ho. A zákona jeho. Razo. Nespívej, nebo to, mi tady praskne vole všechno. Vozová hradba. To není vozová hradba. Je to vozová hradba. Ne. Bojovníci, ne? Vole, co se jmenuje, kdo jsou bojovníci. Jo, to se přímo tak jmenuje, jak to říkal. Všechno? Jo. Ale není to tohle, poslouchejte. Tam tady tam chvíli bude... Už to hraje dvakrát. Ne, to určitě není ono. Je to ono, počkej. To je začátek. Co to je? Počkej, poslouchej. Teď to bude. Ano, je to ono, ale ten začátek jsem teda jako... No není to ono. To je jenom část toho. Ty tam můžeš pustit ještě Bílou horu. Ale tohle tam necháme, ne? To jsou ženy starý, ne? Když chceš tamto, tak ti tam pustím tamto. Jo, to taky znám Laniční rytíři.
Na to fakt? Co? Vypl? Ne, to skončilo. No, to prdela. To je jedna z jeho novějších takových. Co to je? Nad Afghánistánem. No ale předělaná. Jo, to se mi líbí víc, počkej. To je taková divná, nebo... Jo, ale ty jsi tam toho zase narval, viď? Ne, on to tam zase skočil dvakrát. Jo, to jsem teď chtěl pustit. Jo, tam stejně všichni dostali na prdel, ve. Každá armáda, která tam vlezla, ve. I na Pelon. Francouzi taky, jo. Ale ti schlíží na horory, vítá nás. Ale to větí snad nejvíc. Jo, to jo. No tak hlavně jim tam dost pomáhali amici v tu dobu.
se promění v hromady těl, co se nevrátěj z boje. Za chvíli uslyšíš pekelnou kapelu, radši se neptej, kdo naškrábal noty. Orchestr složený z pušek a šrapnelů hraje do němoty. Tohle je válka, tohle je boj, hrůzou se šílí. Co to je? To je válka, to řekl já. Aha, já myslím, že to má nějaká holka, tyjo. Co tam mám pustit? Nevím. 38. A nebo Čech tam pustil, Daniel. Pustím 9.30. Pak pustím Čech.
víc do Maďara než do Čecha. A to... Jako do Maďara. No to je úplně jedno, kde se narodíš, záleží jak se cítíš. Přesně to. A jak já jsem se narodil v Česku, ale... Příbuzenstvo, víš. Můj děda byl třeba Rumun. Můj děda Čech, z druhé strany Ukrajinec, babička Němka, z druhé strany Češka, no tak. No, moje babička zase byla z Brna, z jedné strany děda byl Rumun, další děda byl, nevím, mám pocit, že tam jsou nějaký německý kořeny zase ještě, ale nevím. Prostě všichni jsme mix něčeho. No tak jako jasně. To já mám rodinu v Anglii, na Maďarsku, ale... Já mám kakou krizi, já ani nevím vlastně s kam. Tak to neví nikdo, že o 100% fakt je důležitý spíš, jak se jakože cítíš. Tak já se budu cítit jako... Jako okurka, ale máš to. Přesně tak, vole. Vle si do zavařovačky, vole. Bude mi tam a budeš okurka ve vlastní šťávě. Fuj. Brba. To jsi nemusel, jako. Tak to ale v podstatě, no počkej, já bych mohl pustit taký povídání. Velkou. Já to bych asi nedělal. Streamuješ, tak to nedělej. Proč? Právě, že proto to dělám. No. Jak myslíš? Co? Twitch má vytříbenou chuť na některé věci. Právě. Ale minule jsem pouštěl dokument a taky mu to bylo jedno. A dokumenty nevadí. YouTube se to nelíbilo. No, tak tomu určitě ne, no. To jsou kurvy prvotřídní. Já tohle je krátký, to je docela prdel. Tak, hezký den. Moje jméno je... Já se budu cítit jako mimozemšťan. Tak, hezký den. Ne. Daří správně číst záměry toho, s kým se bavím, takže bych vás chtěl poprosit, jestli se mnou budete mluvit ještě potom, tak abyste v případě, že chcete mě zlanařit do firmy, tak abyste mi vykali a v případě, že mě chcete zbalit, tak abyste mi tykali. Ne. Mně se to minule popletlo a je fakt nepříjemný objevit se nahatej na assessment centru. Ale proč jsem tady? To už je vážnější a nebude se vám to líbit. Já pracuju, teďka jsem dal výpověď a teď nově pracuju v Mezinárodním institutu pro vymýšlení práce. Patrně jste o něm nikdy neslyšeli, protože to je dobře, protože fungujeme v přísném utajení. Bohužel situace na pracovním trhu dospěla do bodu, kdy už je neudržitelný to dál tajit a zapírat. Stále více lidí, a jsou to desítky procent, mají pocit, že jejich práce je vymyšlená. Že nevytvářejí vůbec žádné hodnoty, aby jejich pracovní místo zrušili, vůbec nic se nestane. Nebo hůř, svět bude dokonce lepší místo. My jsme na tyhle drby nejdřív nijak nereagovali, ale jak říkám, situace je neúnosná a proto jsme pod vzniklým tlakem se rozhodli vystoupit a odhalit, jak to je tady na Evolve Summitu. Takže neříká se mi to lehko, když tak se učešte, napudrujte, tohle bude asi večer v televizi. Ano, je to tak, vaše práce je vymyšlená. Práce takové většiny lidí je vymyšlená. Vymysleli jsme ji my v institutu a jejím jediným účelem je vás zabavit, než umřete. Ale ještě než na mě začnete bučet, házet po mně konferenční stolky, budete mě chtít podříznout CVčkem na záchodě, tak vám chci říct, že je to pro vaše dobro. Ano, protože lidský život sám o sobě nemá žádný účel, žádný smysl. Jenom nezadržitelně padáte časoprostorem směrem ke smrti, a je úplně jedno, jestli vás povýší, jestli se vám povede mít trojku s 12letými dvojčaty, jestli si večer dáte k večeři nízkotučný jogurt nebo babičku. Je to jedno. Vesmíru je to úplně jedno. Je mu jedno, jestli existujete. A proto je práce v životě tak důležitá. Pomocí práce si totiž nakukáváme, že má smysl tady něco dělat.
že máme nějaký význam. Poslouchat. Pomáhá nám se definovat. Máme vizitku, ukazujeme ji ostatním a připomínáme jim, co jsme a hlavně sami sobě, co teda jsme. Ukaž, co seš ty, HR senior. Dobrý, dobrý, jaký to je? No, nic moc, ale lepší než to, co jsem byl předtím. A co jsi byl předtím? Průduch vědomí v nahodilém kosmu. Tak to je tak na stejno asi. Vlastně, kdyby se třeba vaše kočka uvědomila samu sebe, jako se to přihodilo nám, tak by taky už nevydržela jenom ležet na parapetu a čumět. Musela by taky se nějak zabavit, nějak se definovat a začala by chodit do práce. Ráno by zazvonil budík, nejdřív vám, potom vaší kočce. U snídaně by se vás zeptala, mňau mňau, tak co dneska v práci, co chystáš? Hele, dneska musím vybrat account exekutivku, která bude evidovat faktury od externích dodavatelů serverů. Co ty? No já musím přesvědčit, udělat kampaň, která přesvědčí kočky, aby se přestali kuličky chlupů jakoby vytvářet sami tím, že se lížou, ale aby se začali kupovat. Aha, aha, tak to zní fakt důležitě. Jo, jo. To tvoje taky. Díky, díky. Takže říkáte si, jasný, OK, tohle chápu. Nechci být jenom průduch, to je jasný. Ale proč jsem teda personalista? Proč jsem headhunter? Jak se to stalo? Proč celý boží den přetahuju kravaťáky z jedné firmy do druhé? Proč nemůžu dělat něco, co je k něčemu dobrý? Protože smysluplných pracovních míst byl vždycky kritický nedostatek. Ano, každý nemůže být hasič, který vynáší na poslední chvíli na zádech vozíčkáře uzenýho z hořícího domu. Každý nemůže být učitel, který vysvětluje dětem, kolik tun pšenice vyváží Kanada. Lékař, který vás nesoudí, když vám vytahuje z rekta dálkovej ovladač. Všichni se nemůžeme teď hned sebrat a jet do hospiců, držet tam za ruce umírající lidi a držet autistický děti, krmit je hrachovou kaší. Ne, někdo se musí obětovat a dělat prostě něco jenom proto, aby něco dělal. Uvolnit místo jiným, aby zkoumali rakovinné buňky a sám se ponořit do excelových. Prosím tě, jak vymažu podmíněný pravidla pro formátování v celém listu? Co jsi chtěl být, když jsi byl malej? Držubu. Tak, asi si říkáte, to není fér, já taky chci něčím přispět. Není to fér, ale proto jsme aspoň s kolegy v institutu vymysleli to tak, že když vaše práce nedává smysl, tak je za ní aspoň hodně peněz. Takže čím víc peněz máte na výplatní pásce, tím menší společenský přínos vaše povolání má, a vaše mzda je odškodněním za to, že zahazujete život. Takže vy jste učitelka ve školce. Jo, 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 25 dětí, 12 000 hrubýho, některý se ještě pokakávají, přijdu domů úplně uondaná, ale tak nějak naplněná. Co děláte vy? Já jsem ředitel v bance. 400 za milionů tisíců měsíčně, nikdo už tam nepokakává, ale všichni mě serou. Vyděláváme peníze tak, že odrbáváme lidi. A já to musím snášet jenom proto, že takový sobci jako vy zabrali místa v mateřských školkách. Jak já se vám prostím, nechcete hypotéku? Tak teď už to víte, pouhých 8% zaměstnání přináší společnosti nějaký užitek. Zbylých 92 jsme byli nuceni vymyslet v institutu pro vymýšlení práce, aby jsme i my ostatní měli co dělat a nekopali se tady jenom do zadku. V posledních letech jste si možná všimli toho, že nám začala docházet inspirace a proto se začaly objevovat pozice, v jejichž existenci už nevěří ani ti, kdo je vykonávají. Vesmírný právník, psí psychiatr, lovec sněžných mužů, specialista na americký dressing, rozhlasový fotograf, ministr bez portfeje, dinosauří konzultant. Tohle už je fakt podezřelý, takže kdybyste měli potom nějaké nápady na pozice, v který se dá věřit, tak prosím vás, mi je řekněte potom v zákulisí, odchytněte si mě.
Já sám mám pár nápadů, co by ještě mohlo projít. Hodně nadějí vkládám v řetězení, to znamená učitelé učitelů třeba, nebo asistenti asistentů, revizoři revizorů, headhuntři headhunterů. To by mohlo být východisko. No. A teď si vezměte, že už teď tady není co dělat a ještě přijde umělá inteligence. Ano. Chatboti. Roboti, který si s náma budou chtít povídat. To je přesně to, co potřebujeme. Ještě víc keců a míň lidského kontaktu. Takže přijdete na pohovor, nebude sedět HRistka jako teď, ale Facebook Messenger. Proskenuje si váš LinkedIn profil a řekne, to se mi líbí. Vy mu napíšete srdíčko, on vám pošle GIF s twerkující Kim Kardashian. Vy pochopíte, že vás teda asi přijali. A po roce v korporaci zjistíte, že umělá inteligence mezi tím pokročila a skoupila akcie celé firmy a že vy jste tam úplně poslední člověk. Vám to bylo podezřelý, že jste jedinej, kdo chodí na obědy? A jednoho dne si všimnete, že v kvartálních cílech už nemáte vymyslet rozhlasovou kampaň na zeštihlující punčocháče, ale vyhubit lidstvo. Takže to je z personalistiky. Děkuju za pozornost. To je dobrý. To jsem si na začátku říkal, jaká je to píčovina, ono to bylo fakt Jirko, pojď si... To bylo, no. Ono to vypadá trošku podobně jako ty spermie, který máš na té obálce ty knihy. Zamálo. Ale je to chameleon. Děkuju, to je chameleon. Ano, je to chameleon. Prosím tě, jak tě napadlo, a nemáme slajdu teda, ale jak ti napadlo jako ta věc s tím ovladačem? Moje děvče je Medicimbal. Připravil jsem si pro vás přednášku 7 důvodů, proč nikdy nenajdete lásku. Hlavním účelem této přednášky je zklamat vás dřív, než to udělá život. Bohužel až teď ve tvářích některých z vás vidím, že jdu pozdě. No. Za to se omlouvám. Život, jak už jste evidentně zjistili, je poměrně nezávidění hodná situace. Jste duch uvězněný v umírajícím biologickém stroji a řítíte se vzduchoprázdnem na kusu šutru. Ještě nedělají děti. Tváříte se, jako že máte všechno pod kontrolou, přitom absolutně netušíte, o co tady jde. Nevíte, co se stane v příští vteřině a dokáže vás zabít středně velký bonbon. A jako by toho nebylo na jednoho až, tak navíc se musíte potýkat s předčasnou ejakulací, interpunkcí a mikrotinovými sáčky. Ale patrně nejzíravější na tom všem je vše prostupující samota. Člověk je ultimátně sám. Každý jsme uprostřed svého vesmíru a jsme v něm úplně sami. Všechno, co si myslíte o sobě a o světě, existuje jenom ve vaší hlavě. Vnímáte sami sebe, tak vás nevnímá nikdo jiný. Nikdo vás nikdy nepozná tak, jak byste si přáli být známi. Co? Nikdo nikdy nepochopí, jak se cítíte. Každý jsme osamělá nakládačka ve své vlastní privátní zavařovačce. Odkud si myslíte, že to mám? A to není jenom odsaď, ale ono takhle to o tom mluví i právě to... jedna psychologická studie, z který on čerpá taky. Jakmile na vás přitom někdo mluví, sahá, něco vám uvaří, nebo vám poskytne k užívání svoje genitálie, tak se snažíme přelstít jinou lidskou bytost, aby s námi navázala vztah. Podle současného romantického diskurzu vztah exkluzivní s námi a výhradně s námi
bez přístupu k srdcím a sliznicím jiných lidí, a to minimálně po dobu, dokud jeden z nás nezemře. A tady narážíme na první problém, proč nikdy nenajdete lásku? Při seznamování lžeme, jak se urputně snažíme přesvědčit člověka naproti nám u stolu, aby vzrušující objevování mentálních i fyzických zákoutí desítek lidí obětoval jednotvárnému doživotí s námi, jsme nuceni předstírat, že jsme úžasní. A není to jednoduché, protože víme, že nejsme. Víme, že my sami se sebou bychom život strávit nechtěli. Kdybychom tak nějak nemuseli. Proto ostatně hledáme vztah. Dvoření je tak vlastně paradoxní situací, kdy se snažíme vylíčit v nejúžasnějších barvách to, z čeho máme sami největší strach, a sice strávit život s námi. A jak se snažíme v panice trumfnout zhruba 2 miliardy konkurentů našeho věku a pohlaví, tak předstíráme, že jsme někdo jiný. Lžeme, aby si náš protějšek myslel, že jsme anděl, který sestoupil z oblohy, aby ho zkompletoval. Když jsem šla do první třídy, chytla jsem vši hnedka první den. Já miluju vši. A protože tohle děláte oba, tak až za pár měsíců opadne svetování fenylethylaminem, stane se z vás hodně tragická dvojice, zmatená, která nenachází žádná témata ke konverzaci, protože jediné, co máte společného, je, že oba metabolizujete. Prezentaci nepotřebuju. Jo, to kdybyste věděli to video, tak on tam chce mačkat furt prezentace, funguje mu to, proto to tam jenom říkal. Přehnané nároky. I na techniku. V partnerství vyžadujeme, a je po nás vyžadováno, plnit ohromné množství rolí. Manažer domácnosti, nejlepší přítel, spolurodič, děvka, šofér, kuchař, údržbář, stylista, turistický průvodce, účetní, terapeut. Není divu, že v některých z nich selháváme. Jsou to natolik odlišné obory, že ani z profesionálního světa neznáme mnoho jmen, kterým by se podařilo uspět byt jenom ve dvou oblastech zároveň. Kolik znáte uklízeče, které vám dokážou spočítat daně? Řidičů, kteří se umějí oblékat? Kdy naposled vás kuchař v restauraci obstojně osouložil? Po jednom člověku chcete sekanou a po druhém chcete, aby vám nasekal. To jenom v manželství jsme zešíleli, jsme všechno po jednom jediném, navíc amatérovi. A nejenže toho chceme po jednom člověku příliš, navíc jsou naše požadavky protichůdné. Chceme, aby nám byl zároveň nejblíž, ale zároveň, aby zůstal fascinující a tajemný. Aby nás zároveň inspiroval a vedl a zároveň byl poslušný. Muži chtějí ve společnosti dámu a v posteli děvku. Ženy chtějí partnera, který je něžný, ale zároveň agresivní. Něžný k ním a agresivní k okolí, takzvaný tender defender. Ideální muž podle téhle formulky vypadá tak, že se mazlí zaslechne z kuchyně podezřelý zvuk, okamžitě vstane, popadne baseballovou pálku, ať už tam načape kohokoliv, potkana nebo dědu, tak ho zabije, nebo aspoň ošklivě zmrzačí, a pak se vrátí zpátky a dokončí kunilingus.
muži tuhle zvláštní ženskou poptávku znají, jsou z ní zmatení, ale snaží se jí víc vstříc. Což lze nejlépe pozorovat na mužské hudební produkci, která se pohybuje na škále písní typu Budu tě milovat navždy, moje nadýchaná kremrolko, až po písně typu Uřežu ti koule a budu s nima hrát petank. Retardovaný negerský z kurvisinu. Ženy na Spotify. Ty retardovaný negerský. Je naše zkreslená představa, ne, jak vypadá lidské tělo. Naše společnost považuje nahotu za něco nepatřičného. Z veřejného života jsme ji vymítili takřka úplně a bývá tabu dokonce i v některých rodinách. Média a marketing jsou naopak vyžděmi, ňadry a rozkroky vytapetovány. Mnoho marketérů se stále domnívá, že nejlépe vám prodají kotoučovou pilu, takže vám způsobí erekci. A není to tak? Už sama si pouštějí velké ty buchty polonahý důle s tou kotoučovkou. Důsledkem toho... Kam? No do reklam. Na hodně takovýchhle věcí ale máš vždycky... Že trtivou většinu odhalených těl, která za život uvidíte, uvidíte v médiích. A vždycky jsou hezčí než to vaše. Což není tak těžké, protože vy nejste 13-letá modelka, které někdo ve Photoshopu zvětšil prsa a zorničky, prodloužil nohy a vymazal rovnátka a jebáky. Protože nám tohle cpou do zorného pole den co den, kam se hnete, se vaše přítelkyně nelíbí sama sobě, ani vám. A proto býváme zklamaní, když na konci úspěšného rande rozbalíme běžné tělo ze středu Gaussovy křivky. Jak to, že jsou její prsa špičatý a jsou na nich žíly? Jak to, že má břišáky na zádech? Protože takhle vypadá lidské tělo. Kdybychom všichni vypadali jako Michelangelův David a místo ňader měli medicimbály, jak se nám to snaží nakoukat média, každého, kdo by se pokusil vynalézt oblečení, by zavřeli. Třetí důvod, vás možná překvapí, lásku ničí svatba. Svatební rituál, jehož účelem by mělo být pomocí manželství prosperovat, svou podobou manželství naopak škodí. Žena se obleče jako víla, muž jako číšník. Jako číšník. Náhodou, číšníci jsou kodosky dobře oblečený. Otec nevěsty má vybroušený proslov o tom, jak je jeho dcera úžasná a všichni se radují a jsou dojatí, jako kdyby manželský svazek byl jeden nekonečný orgasmus. A tento nemístný optimismus je absolutně k ničemu a manželům jenom přitíží v náročných časech, které zákonitě přijdou. Rozumná společnost, která si váží svých členů, by nadizajnovala svatební rituál tak, aby byl páru ku prospěchu, aby se k němu mohl v těžkých chvílích obrátit a nalézt útěchu. Příbuzní by vám nevěnovali 8 skleněných míst na ovoce a tyčový mixér, ale dopisy, ve kterých by vám popsali, v čem jsou jejich vlastní vztahy obtížné. Rodiče by měli proslovy na téma, jak konkrétně jsme zmršili své děti a proč bude obtížné s nimi žít. Svatební sliby by byly nahrazeny realističtějšími a užitečnějšími, například ve znění, které navrhuje iniciativa Škola života. Uznávám, že je se mnou v mnoha ohledech, o kterých ještě nevím, velmi těžké žít. Slibujeme si, že nebudeme panikařit, když za pár let to, co dnes děláme, bude vypadat jako to nejhorší rozhodnutí našich životů. Když budeš hrubý a nazveš mě píčou, budu se v hloubi srdce snažit pamatovat si, že je to proto, že jsi zraněný. Ne proto, že jsi v jádru zlý. S každým je něco šeredně v nepořádku. Slibujeme, že nebudeme hledat jinde. Tam venku není nikdo lepší. Jakmile je poznáte, s nikým není k vydržení. To, že už nikdy nebudu moci strčit penis do jiné osoby, lomeno, nikdy nebudu moci nechat strčit jiný penis do sebe,
je jednou z tragédií existence. Omlouvám se, že moje žárlivost a tvoje žárlivost učinila toto podivné sebeobětování nutným. Ticho z publika, následované melancholickým provedením pergolesiho Stabat Mater, během něhož jsou chřest a citrón, symboly volné sexuality, pohřbeny do 3 metry hluboké díry v zemi a překryty mramorem a betonem. Pár opakuje. Souhlasíme přihlížet pomalé smrti své sexuality, uvědomujeme si, že odteď už to nebudeme dělat tak často. Nebudu mít aférky ne proto, že si tak dokonalá, ale proto, že jsem se rozhodl být zklamaný tebou a jen tebou. A ty budeš zklamaná mnou a jen mnou. Místo, abychom vystavovali svým defektním já jiné nevinné členy společnosti, kteří by byli bez tak úplně stejně nesnesitelní, jakmile bychom je poznali. Unizono s publikem. Mnoho dnů budeme nešťastní, mnoho dnů budeme trpět, mnoho dnů budeme litovat, že jsme kdy učinili tuto šílenost. Nejsou to gratulace, co potřebujeme, jsou to kondolence. Čtvrtý důvod, proč láska troskotá, je, že neumíme vymáčknout ze sexu jeho plný potenciál. Naše společnost žije v iluzi, že v 60. letech absolvovala sexuální revoluci. Není to pravda? Sice teď nosíme bikiny, třetinu internetu tvoří pornografie a vibrátor je designová dekorace domácnosti. Prosím tě, miláčku, mohla bys uklidit to dildo? Maminka přijde na večeři. Odjde tak skvěle k záclonám. Tak úplně ztratíš šmrnc. Ty nerozumíš feng shui. Dobře, tak můžeme aspoň sundat anální kolíky z lustru. Ale i přes toto zdánlivé uvolnění se stále 80% z nás stydí svému partnerovi říct, co v posteli doopravdy chceme. Že máme fantazie o incestu, sexu za peníze, za maturitu. Za maturitu. Sexu při pracovním pohovoru, že chceme, aby nás plácel po zadku řapíkatým celerem. A čím víc se stydíme, tím smutnější sexuální životy máme. Síla sexu tkví v tom, že jsme všichni ultimátně osamělé bytosti. Snažíme se zoufale navázat spojení pomocí slov, doteků. Chceme, aby nás někdo pochopil a přijal. A sex umí tuhle iluzi vytvořit, protože málo kdy se cítíte tak absolutně přijatí, jako když někdo vezme do úst vaše genitálie. Takže až se vám příště bude někdo snažit nacpat penis mezi rty, tak pochopte, že nechce, abyste ho přijali takového, jaký je. Princip koloběhu života. Příroda nás obdařila mučivou, nepřekonatelnou samotou, kterou se snažíme ustavičně, ale marně překonávat tím, že o sebe navzájem třeme ohambí, čímž vytváříme nový a nový zoufalce s úplně stejnou neukojitelnou potřebou a zbytečný kolotoč utrpení pokračuje. Pátým viníkem je pornografie. Když jste chtěli v minulém století masturbovat, měli jste v zásadě tři možnosti. Buď vytrhnout si z katalogu Neckermann s nabídkou spodního prádla, počkat si, až se jednou do roka Dada Patrasová osprchuje ve vrchní prchni, nebo se uchýlit k nejprasáčtější streamovací službě vůbec, která dneska už ovšem kvůli mizernému rozlišení zažívá strmý úbytek uživatelů k vlastní fantazii. Dneska dřepíte na internetu, takže denně vidíte víc genitálí než uklízečka v plaveckém bazénu, váš mozek se topí v dopaminu, má pocit, že jste narazili na genetický jackpot, což je chvilku bžunda, ale jenom do té doby, než si uvědomíte, že se vám tím posouvá práh rozkoše. Takže najednou, i když vaše rande skončilo sexem, tak nejste úplně spokojení, protože u toho zároveň nelízela svoji matku a tajně vás u toho nenatáčel poslíček s picou. A to mluvím jenom o rizicích, která vám hrozí, když používáte porno správně. Nemluvím o tom, když jste nepozorní, ukliknete se
a najednou koukáte na dva liliputy, jak močejí na spící babičku. Co jsem to chtěl? Porno vás nesoudí. Je tady, na vzdálenost jednoho kliku, okamžitě připravené splnit ty nejbizarnější požadavky vašeho libida a je mu jedno, jestli jste nevyluxovali nebo mlaskáte u večeře. Porno vyjímá sex z emocionální krajiny našich skutečných vztahů. A tak místo, abychom pomocí sexu vytvářeli pouta mezi sebou, sledujeme spoutané japonské školačky. Místo, abychom sex používali jako vzájemné intimní lepidlo, máme ulepenou myš. Ale tu největší medvědí službu vztahům. A lásce udělala před 250 lety banda nadrženců v čele s Johannem Wolfgangem Goethem a Georgem Gordonem Byronem, kteří, když zrovna nesvídali svoje pero, a založili ufňukaný literární směr romantismus, ve kterým přefoukli zamilovanost do úplně absurdních rozměrů a my jsme jim uvěřili. A začali jsme hledat lásku takovou, jakou ji popsali. A začali jsme se brát z lásky. To dřív nebylo. Dřív jste si vzali toho, kdo měl největší kozy. Ne, to nebyl dobrý příklad. Největší krávy, největší stádo krav. A manželství bylo primárně ekonomická jednotka. Dneska je to něco, co vás má udělat na dosmrti šťastnýma. Popletli jsme si manželství a heroin. A podle Goetheho a ostatních honibrků má vaše láska vypadat tak, že potkáte člověka nadpozemsky krásného, uvnitř i vně. Okamžitě se do sebe zamilujete. Oba. Máte fantastický sex, ale nejenom na začátku, ale celou dobu. Rozumíte si beze slov. Vychováte několik dětí bez sebemenší ztráty emoční a sexuální intenzity. A už nikdy vás nebude přitahovat nikdo jiný. A pokud to tak není, tak se ještě nenašli toho pravýho. A proto jsou všichni nešťastní. Protože je to bullshit. Všechno. Samozřejmě, že vášeň opadne. Jediný, co po dvou letech v posteli stojí, je řeč. A děti jsou úhlavní nepřátelé sexu. Na úplně stejných místech, kde jste předtím dělali prasárny, teď musíte číst pohádku o třech prasátkách. A pak velký zlý vlk sfoukl prasátku domeček ze slámy. A byl to široko daleko jediný blowjob. A že už vás nikdy nebude přitahovat nikdo jiný. To leda, kdybyste na svatbě z toho talíře, co rozbijete, vzali největší střep a navzájem se vykastrovali. Samozřejmě, že bude. Pořád máte hormony, ostatní mají pořád zadky. A že si rozumíte beze slov. Nikdo vám nerozumí. Ani se slovama. Slova jsou jenom trochu hlasitější výdechy otvoru v hlavě, abyste se necítili tak sami a máte radost, když na to někdo reaguje. Ale komunikace je iluze. Ve skutečnosti jsou vztahy jako toj-tojka. Když jste venku, chcete dovnitř, protože máte tlak v kalhotách. A když jste vevnitř, nemůžete dýchat a chcete co nejrychlejš vypadnout, protože jste netušili, že může existovat tolik sraček pohromadě. Jenomže nemá cenu z toho utíkat. Můžete klidně zůstat v té tojtojce, ve které jste, protože jak už tady padlo, tam venku není žádná lepší.
Každej je rozbitej. Všichni jsme divní. Proto s váma nikdo neudrží oční kontakt. To bylo rychlý. Jestli znáte někoho normálního, tak ho neznáte. A tím se dostáváme k hlavnímu důvodu, proč nenajdete lásku, a to je ten, že lásku nejde najít. Musíte si ji vytvořit. Uvědomit si, že tak, jak jste teď, to znamená divný, prázdný a zvrhlý, tak jste v pořádku a zasloužíte si ji. Musíte začít mít rádi sami sebe, protože jediné místo, odkud může láska doopravdy přijít, je odsud. Do té doby, prosím vás, vztahy nebudujte. Dobrou noc. Mně jako ty děti dělat nebudou, nebo co? Ale tady čekám, až mi tady udělají nějakýho fakana, aby se mohl nějak pokračovat. Už je 31 a žádný děti nedělají. A tohle to je z jiného soudku. Tohle to je příběh Jakoba Friska, který založil Zeitgeist. Ten se mě zeptal, proč nechceš složit přísahu? Každý skládá. Řekl jsem, každý kdysi věřil, že země je placka, ale placatá kvůli tomu není. Vysvětlil jsem mu, že Amerika za všechno, co má, vděčí jiným kulturám a jiným národům. Hmm. Že bych tedy raději přísahal věrnost zemi a každému na ní. Netřeba dodávat, že netrvalo dlouho a ze školy jsem odešel. Zařídil jsem si laboratoř ve své ložnici. Tam jsem se začal učit o vědě a o přírodě. Tehdy jsem si uvědomil, že vesmír je řízen svými zákony a že člověk i s celou společností není z těchto zákonů nijak vyčleněn. V roce 1929 přišel pád, který zahájil to, čemu teď říkáme velká hospodářská krize. Přišlo mi nepochopitelné, že miliony lidí byly bez práce, bez domova, trpěli hladem, zatímco továrny zůstávaly na svém místě. Zdroje byly nedotčeny. A právě tehdy jsem si uvědomil, že pravidla této hry na ekonomiku jsou ve skutečnosti neplatná. Krátce potom přišla druhá světová válka, kde se různé národy střídaly v systematickém ničení jiných národů. Později jsem spočítal, že veškerá ta destrukce a plýtvání zdroj pro potřeby této války by pohodlně stačily na pokrytí všech lidských potřeb na planetě. Od té doby jsem s úžasem sledoval, jak lidstvo režíruje svůj vlastní zánik. Sledoval jsem, jak ve jménu trhu za účelem dosažení zisku neustále plýtváme a ničíme vzácné a omezené přírodní zdroje. Sledoval jsem, jak se snižují hodnoty společnosti až na samý základ nepřirozenosti materialismu a bezduché konzumace. Sledoval jsem také, jak finanční giganti ovládají politické struktury u takzvaných svobodných společností. Na světě jsem již 94 let a obávám se, že můj pohled na něj je stejný jako před 75 lety. Je čas skončit tyhle sračky. Pěkně řečeno. Takže pokud jste vědec, počkej, vás se tam kupustilo zase celý to. S naprostou jistotou dožene ono pověstné. A celý playlist. Versus výchova, to je stejné jako kola versus Pepsi, nebo Řekové versus Trojani. Přirozenost versus výchova je v pořádku. Ale to je jako zajímavý, to se vám možná bude líbit. Ukázka to, jak jsme ovlivňováni, že to na jedné straně je buňka. Tak oni to jsou krátký videa, tohle to není celý film. Ten celý film má 3,5 hodiny, ale tam jsou jenom úryvky. To nejzajímavější osobnosti. Na to klidně vypnu. A tak vznikla tahle totální nepravdivá dvoudílnost, která definuje přirozenost jako danou a jako základ veškeré souvislosti, že život je DNA kód kódů svatý grál.
Závislosti jsou obvykle považovány za záležitost spojenou s drogami. Lidé už museli žít v mnoha rozlišných druzích společností. Začalo to vlastně s Johnem Lockem. Když se podíváme na původní koncept takzvaného volného trhu kapitalistického systému, zahájenými ekonomickými filozofy jako třeba Adam Smith, vidíme, že původní záměr trhu byl založen na skutečném hmotném. To je v podstatě o tom systému, v kterém žijeme teďka momentálně. Adam Smith nikdy nepomyslel na to, že nejvíce profitující ekonomický sektor v podstatě to jakoby začal v oblasti finančního obchodování nebo tzv. Investování. Tady ten kapitalismus, v kterém žijeme, který ovládá celý svět, která pro společnost nemá žádný produktivní význam. Foxy. Navzdory Smithovu záměru byly pro tyto zdánlivě náhodné jevy otevřeny dveře jedním z nejzákladnějších principů této teorie. Peníze sami o sobě jsou brány jako komodita. Nehledě na společenský systém, jsou dnes v každé ekonomice světa peníze žádané kvůli penězům, ničemu jinému. Základní myšlenka, která byla záhadně kvalifikovaná Adamem Smithem s jeho náboženskou deklarací neviditelné ruky, znamená, že omezená egoistická honba za touhle fiktivní komoditou nějak záhadně způsobí lidský a společenský blahobyt a nějaký divný. Skutečností je, že peněžní mě tady vychcípají na stáří, nebo co? Kteří označili jako žebříček peněžních hodnot, se nyní naprosto oddělili od základního životního zájmu, který můžeme označit jako žebříček životních hodnot. Došlo k tomu, že tu máme naprostý zmatek v ekonomické doktríně. Oni si myslí, že žebříček peněžních hodnot přináší žebříček životních hodnot. A proto říkají, že pokud se prodá více zboží, pokud HDP poroste a tak dále, tak tu bude větší blahobyt. Že se dá vidět, aby něco dělali. Základní ukazatel zdraví společnosti. Myslím si udělat nějaký děťo. A tady je dobře vidět ten zmatek. Je to rozmlouvání o žebříčku peněžních hodnot, což znamená všechny tržby a zisky, které jsou odvozené z prodeje zboží. A oni si to pletou s reprodukcí života, takže už od začátku tu máme zabudované absolutní spojení peněz a žebříčku životních hodnot. Potýkáme se tedy s typem strukturovaného klamu, který se stává tím více fatální, čím více se hodnota peněz odděluje od vytváření čehokoliv. Jedná se tedy o poruchu systému a tato porucha se zdá být osudnou. Já jdu dneska k doktorce, takže asi nic ne. Jaký v dnešní společnosti máme chtít někoho mluvit o pokroku jejich země nebo společnosti ve smyslu fyzického blahobytu, společenské stability. Tato měřítka ale už se asi nechám uchopnit, nevím teda ještě jak mi úplně bude, ale máme hrubý tam potřebuji do práce, už potřebuji makat, tak se to nebaví doma. Burzy cenných papírů, míry inflace a tak dále. Ale říká nám to něco o skutečné hodnotě týkající se kvality lidských životů? Ne. Všechna tato měřítka se týkají hodnoty peněz samotných a ničeho jiného. Například tak. Hrubý domácí produkt země je žádný směrnice k tomu nemají. Toto měřítko má být odrazem třebou rozhodovat, jestli chudým lidem mají dát vodu, anebo mají pro bohatý vyrábět zlatý prkínka, tak budou vyrábět zlatý prkínka. Na 17% HDP. To odpovídá více než 2,5 bilionu dolarů. Tudíž měla pozitivní dopad na toto ekonomické měřítko. A podle této logiky by bylo pro ekonomiku USA. A ještě prodražili možná na 3 nebo 5 bilionů, protože by byl vytvořen větší růst, více pracovních míst jako důkaz růstu životního standardu v zemi. Ale počkat. Co vlastně zdravotní služby skutečně představují? Jednoduše, nemocné a umírající lidi. Je to tak. Čím více nemocných lidí v Americe je, tím lepší je ekonomika. Tohle není žádné zveličování nebo cynický pohled. Přesně stejně to i v Evropě. Pokud se nad tím skutečně zamyslíte, uvědomíte si, že HDP nejenže neodráží skutečný stav veřejného nebo společenského zdraví, ale že to je ve skutečnosti hlavně měřítko průmyslové neefektivity a společenského úpadku.
a čím více jej vidíte stoupat, tím více se věci zhoršují s ohledem na osobní, společenskou a ekologickou integritu. K vytvoření zisku musíte vytvořit problémy. V současném systému vám nepřináší zisk, záchrana životů, udržování rovnováhy na planetě, ochrana spravedlnosti, mír a něcokoliv podobného. V tom prostě žádný zisk není. Existuje pořekadlo, vylobuj zákon a vytvoř biznis, takže zločin vytváří biznis, stejně jako destrukce vytváří biznis hájky. Ve Spojených státech nyní sedí zhruba 2 miliony lidí a mnoho z nich ve věznicích provozovaných soukromými společnostmi jako Corrections Corporation of America. Můžu se postavit asi jiný barák, tady v tom nějak chtějí dělat děti. Podle toho, kolik lidí je u nich uvězněno, tak to je na poblití. Ale bohužel je to logický odraz toho, co tento ekonomický systém vyžaduje. Takže co přesně tento ekonomický systém vyžaduje? Co je to, co drží náš ekonomický systém v chodu? Takhle umřou na stáří. Nebo přesněji ty dva lidi, co tam mám. Spotřeba. Když rozebereme základy klasické tržní ekonomiky, zůstane nám model peněžní směny, který prostě nemůže být zastaven, nebo alespoň podstatně zpomalen, pokud má společnost, jak ji známe, zůstat funkční. V ekonomice fungují 3 hlavní subjekty. Zaměstnanec, zaměstnavatel a spotřebitel. Zaměstnanec prodává svou pracovní sílu zaměstnavateli. Ten prodává svou výrobu, tedy zboží spotřebiteli. Hele, a už vyprdla dítě. Čeká dítě najednou. A zaměstnanci, kteří vracejí peníze zpět do systému, čímž... Bylo vyslyšeno, co chceš. Postavil jsem druhý barák a najednou to dítě tam je. Založen na předpokladu, že ve společnosti bude neustále dostatek poptávky po produktech, abychom mohli přesouvat peníze v takové... Jo, ale každý žije v jiném baráku. ...proces spotřeby vchodu. A čím je rychlejší spotřeba, tím více roste takzvaný hospodářský růst. A tak to pokračuje. Ale moment. Asi nechtějí bydlet spolu, nebo co? Že ekonomika by měla být, jak to říct, ekonomická? Nesouvisí snad právě tento termín se zachováním a efektivitou a omezením plýtvání. Jak se tedy náš systém, který vyžaduje spotřebu a čím více, tím lépe, účinně chrání nebo se jen chová hospodárně? No, nechová. Záměr tržního systému je vlastně naprosto opačný, než co by opravdové hospodaření mělo dělat. Tím je efektivní nakládání se zdroji určenými pro výrobu a distribuci zboží zajišťujících přežití. Žijeme na omezené planetě s omezenými zdroji, kde například ropa, kterou používáme, potřebovala miliony let, aby se vytvořila. Kde nerosty, které používáme, vznikaly miliardy let. Takže používat systém, který úmyslně podporuje zvyšování spotřeby kvůli takzvanému hospodářskému růstu, je naprosté ekologické šílenství. Žádné plýtvání, to je efektivita. Žádné plýtvání. Tento systém plýtvá více než všechny systémy, které kdy na této planetě existovaly. Každá úroveň organizace života a životních systémů je ve stavu krize, úpadku nebo dokonce kolapsu. Žádné noviny vydané v posledních 30 letech nenapíšou nic jiného než to, že všechny životní systémy upadají. Stejně jako sociální programy, stejně jako dostupnost pitné vody. Zkuste jmenovat jedinou lidskou potřebu, která není ohrožena. Nemůžete. Žádná taková prostě neexistuje a to je velmi zoufalé. Ale my jsme ani nepřišli na příčinu problému. Nechceme této příčině čelit. Chceme jen pokračovat v chodu. A to je šílenství, když děláte stejnou věc pořád dokola. Přesně tak, ale také to je napsaný. Takže ve skutečnosti tady neřešíme potíže. Děláš pořád dokola ty stejné věci. Řekl bych dokonce, bez toho, aby si něco změnil, tak si v podstatě šílenec. V podstatě žijeme v antiekonomii. A už jenom, když si vezmeš ekonomie z latinského slova, znamená udržitelný stav. Založený na předpokladu, že výsledkem je výroba kvalitnějšího zboží. Pokud bych si chtěl vyrobit stůl, samozřejmě bych ho vyrobil z toho nejlepšího, nejodolnějšího dostupného materiálu. Se záměrem, aby mi vydržel co možná nejdéle. Proč bych měl chtít vyrobit nekvalitní věc, když ji budu muset vyrobit znovu a tím spotřebuji další materiál a energii? Jakkoliv se tohle zdá být rozumné, tak v reálném světě, ve světě obchodu, nejen, že je to vlastně nelogické,
ale není to ani reálné. Je technicky nemožné vyrobit všechno nejlépe, pokud firma chce být konkurenceschopná a zůstat pro zákazníka cenově dostupná. Jo, proto mají šidítka, ne? Všechno, co je vyrobeno a určeno na prodej. Kurvítka, tomu říkají vlastně. Ekonomie je okamžitě méně cené. V každé elektronice máš kurvítko, který se ti prostě mají přímo otestovaný, že za 2 roky se ti to rozbije. Tomu se říká kladovou efektivitu nebo snižovat náklady. Je to přímo v ekonomii, to je oni to tam i říkají. Tak to je vlastně plánované zastarávání. Strategie zajišťuje, že veřejnost dá materiál jejich zboží před zboží nebo zboží, no. Výrobců, kteří, tak aby si prostě museli jít koupit znovu konkurenceschopné a cenově dostupné zboží. Tento neměně nešetrný důsledek systému se označuje jako skutečné zastarávání. Nebo skutečné zastarávání. Avšak toto je pouze část mozaiky většího problému. Má víc názvů. Základní řídící princip tržního hospodářství, který mimochodem nenajde. Ale máš to v každé firmě, která něco vyrábí. Žádnému produktu nesmí být dovolena životnost delší, než jaká dovoluje pokračování právě cyklické spotřeby. Proto když máš nějakou jako věc s delší zárukou, přímo jako, že ti dají delší záruku, tak většinou to zboží je mnohem dražší než to jiný. Jo, na to, v podstatě, aby byli konkurenceschopní, aby se dokázali udržet na trhu. Takže tento fakt maskují v již zmíněném fenoménu skutečného zastarávání, zatímco často ignorují nebo dokonce potlačují nové technologické objevy, které by mohly vytvořit efektivnější a trvalivější zboží. A to je hlavně ve škole nás tohle jakoby učí, že to je všechno normální. Nejtrvanlivějšího a nejefektivnějšího zboží, plánované zastarávání uznává, že čím déle zboží funguje, tím horší je to pro udržení cyklické spotřeby a tudíž pro tržní systém samotný. Určitě jo, protože budeme poslední generace, který s tím ještě něco dělat můžou. Ekonomický růst a tudíž reálně pak už cesta zpět nebude. Posílený podnět. Jsme mezi těma posledními generacemi, protože jsme poprvé v historii, kdy vlastně už to opravdu není jenom regionální, ale je to globální jakoby problém celý planet. Jsou plné vzácných a obtížně získaných materiálů, jako je zlato, koltan nebo měď, které se válí na ohromných haldách. Obvykle kvůli pouhé poruše nebo zastaralosti malých částí, které by byly v konzervativní společnosti nejspíše opraveny nebo zmodernizovány. Je třeba přiznat, že jakkoliv by právě tohle prospívalo fyzické realitě a to životu na planetě s omezenými zdroji, s ohledem na trh je to na neštěstí vysloveně neefektivní. Dá se to shrnout do věty, efektivita, udržitelnost a zachování jsou nepřáteli našeho ekonomického systému. Ukázali jsme si, že fyzické zboží nebude dělat další dítě. Vyráběno a reprodukováno nehledě na ekologický tak mi vyroste, tak a to je, tady bude asi trošku incest, když jsem začal jenom s 2 lidma. Pravdou je, že peněžně problémů, na kterých zrovna vykonáváte své služby. A to poslední, co například zdravotní systém opravdu chce, je vyléčení nemocí jako třeba rakovina. To by totiž odstranilo bezpočet placených míst a biliony příjmů. A když už jsme u tohoto tématu, tak kriminalita a terorismus jsou v tomto systému taky dobré. Alespoň ekonomicky, neboť zaměstnávají policii, vytvářejí cenné komodity pro bezpečnost, nemluvě o cenách věznic, které jsou kvůli zisku v soukromém vlastnictví. A co třeba válka? Válečný průmysl v Americe tvoří obrovskou část HDP. Je to jeden z nejziskovějších průmyslů, který vyrábí smrtící a ničící zbraně. Oblíbená hra tohoto průmyslu je vyhodit věci do vzduchu a pak je znovu postavit za účelem zisku. Toto jsme viděli u velice dobře uzavřených miliardových smluv u války v Iráku. Závěrem se dá říct, že negativní atributy společnosti se staly velmi výhodnými zakázkami pro průmysl a jakýkoliv zájem na řešení problémů nebo na udržitelnosti a zachování životního prostředí je v rozporu s ekonomickou udržitelností. A proto pokaždé, když vidíte růst HDP v nějaké zemi,
Tak jste vlastně svědky růstu nouze. Skutečné nebo zinscenované. A nouze má kořeny v neefektivitě. Z tohoto důvodu zvýšená nouze znamená zvýšenou neefektivitu. Takzvaný americký sen je založený na nespoutaném konzumismu, na skutečnosti, že média a v první řadě je to obchodní reklama, že všechny korporace, které potřebují tento růst, přesvědčily nebo vymily mozky většině lidí v Americe, potažmo na světě. Musíme mít x materiálního bohatství a možná převážně Severní Amerika a Evropa, no. Abychom byli šťastní, to jednoduše není. A pak už jenom pár zemí, Emiráty a takový různý země, kterým programově narůstá a ve výsledku vede k ekologické genocidě. No, protože to je jejich typická předurčená funkce. Jednoduše jste zadali data do nastavení organismu a jako výstupy dostanete požadované chování, cíle či záměry. A korporace k tomu mají veškeré technologické možnosti. Máš zkusím přestěhovat. Hlubí se, jak se dostanou do vědomí dětí. A ty pak tím, že o tom slyší, jsou hned naladěny na danou značku. Je třeba si uvědomit, že tohle dělá z lidí hlupáky. Lidé jsou naučeni být hloupí. Jedná se o poruchu systému hodnot. Jestli existuje nějaký doklad o tvárnosti lidské mysli, jestli je nějaký důkaz, jak poddajné lidské myšlení může být a jak snadno se dají lidé řídit a usměrnovat na základě charakteru podnětů z jejich prostředí a toho, co ho utužuje, je to svět komerčních reklam. Je třeba jednoznačně smeknout před stupněm vymývání mozků, kde tito naprogramovaní roboti, zvaní konzumenti, cestují po světě jenom proto, aby zašli do obchodu, kde utratí třeba 4000 amerických dolarů za kabelku, která byla za 10 dolarů vyrobena v dílničce na druhém konci světa. A to jenom z důvodu společenského postavení, kterou tato značka představuje v naší kultuře. A co starověké společenské tradice, které zvyšovaly důvěru a soudržnost ve společnosti a které nám byly sebrány akvizičními a materialistickými hodnotami, kdy několikrát do roka obměňujeme bezcenné šmejdy. Jo, to je třeba jeden z důvodů, proč já neslovím Vánoce. Dívíme tomu, proč má dnes tolik lidí nutkání nakupovat a vlastně. Přitom jsou již z dětství mezi přáteli a v rodině naladěni pohlížet na hmotné statky jako na symbol společenského postavení. Základy jakékoliv společnosti jsou hodnoty, které jsou styčnými body jejího fungování. Naše dnešní společnost může fungovat jedině, pokud naše hodnoty podpoří tu očividnou spotřebu, která je nutná k udržení systému tržního hospodářství. Před 75 lety byla v Americe a ve většině zemí prvního světa spotřeba na jednu osobu na polovině toho, co dnes. Dnes máme vytvořenou a zavedenou novou konzumní společnost, a to kvůli skutečné nutnosti vyššího stupně spotřeby. A právě z tohoto důvodu většina korporací utrácí více peněz za reklamu, než kolik stojí vlastní výroba samotného produktu. Pilně pracují na vytváření falešných spotřeb pro naše uspokojení. A ono to funguje. Víte, oni ti ekonomové nejsou ve skutečnosti vůbec žádnými ekonomy. Jsou propagátory peněžních hodnot a je zjevné, že všechny jejich modely spočívají ve výměně symbolů, které jsou spojené se ziskem. Ať už na jedné nebo na obou stranách, ale jsou úplně odpojeni od skutečného stávajícího světa reprodukce. Takže v Ohio jeden stařec nezaplatil účet za elektřinu a možná jste o tom slyšeli. Dodavatel elektřiny mu ji odpojil a on umřel. Důvodem byl fakt, že by nebylo výdělečné poskytovat elektřinu někomu, kdo za ní nezaplatil. Poslouchejte, co řekne. No. Je tohle správné? Ta odpovědnost ale neleží na tom dodavateli elektřiny. Leží na jeho sousedech, přátelích a kolezích. To oni nebyli natolik dobročinní, aby mu umožnili jako jednomu z nich zaplatit účty za elektřinu. To byl řekl jeden z hlavních ekonomů. Řekl právě, že smrt člověka způsobená nedostatkem peněz byla vinou jiných lidí? Nedostatkem dobročinnosti? No tak to potom budeme potřebovat zavést hromadu televizních reklam na dobročinnost a připravit ty malé kasičky na výběr mincí v putikách a pár žebracích misek pro miliardu lidí trpících na této planetě hladomorem.
A to právě kvůli tomuto systému, který Milton Friedman podporuje. Když už se zabýváte filozofii Miltona Friedmana, F.A. Hayeka, J.M. Keynese, Ludwiga von Miseseho či jakéhokoliv jiného tržního ekonoma, jejich základní principy prakticky neopouštějí peněžní omílačky. Je to jako náboženství. Analýza spotřeby, stabilizace rozpočtových schodků, agregátní poptávka. Tohle existuje jako nikdy nekončící, sebestředný, sebeobhajující se tematický okruh, kde jsou potřeby lidstva, přírodní zdroje a jakékoliv formy životopodpůrných snah ze zásady vyloučeny. Jsou nahrazeny zvláštní představou, že lidé, kteří spolu bojují o peníze, každý motivován jen svými vlastními skoupými zájmy, záhadně vytvoří udržitelnou, zdravou a vyváženou společnost. V této teorii, v této doktríně nejsou žádné směrnice pro život, tak o co jim jde? Ale no ovšem, zapomněl bych, jde jim o sledování toku peněz a to je tak všechno. Předvídá snad sledování tohoto toku peněz vše, co je podstatné, tak zaprvé chybí směrnice pro život. Nula. Nic takového. A za druhé jsou všichni agenti zlatokopy, sledující pouze svůj prospěch. Jinak řečeno, nemyslí na nic než na sebe samé a na to, jak pro sebe získat co nejvíc. To je podstata jejich logiky. Jejich volba je sebemaximalizace. A jediný jejich zájem je co nejvíce peněz nebo komodit pro sebe samé. A kde máme společenské vztahy? No nikde, tedy až na proces obohacování se. A kde jsou přírodní zdroje? Nikde, tedy kromě jejich rabování. A kde tu najdeme rodinu a její schopnost přežití? Nikde. Rodina musí mít peníze, aby se o sebe postarala. Takže neměla by tedy ekonomika náhodou nějak řešit potřebu lidstva? Není právě to ten základní problém, který má řešit? Slovo potřeba nemáte ve slovníku, že? A nebo ho překrucujete v chtění. A chtít znamená poptávku s odhodláním nakupovat. Ale to nijak nesouvisí s lidskými potřebami, protože možná někdo není součástí koupěschopné poptávky, ale za to potřebuje třeba vodu. Nebo poptávka možná chce zlaté záchodové prkénko, takže kam tohle spěje? Ke zlatému prkénku a tomu vy říkáte ekonomika. No vážně, i když se nad tím zamyslíte, je to určitě ten nejbizarnější klam v historii lidského myšlení. Hurá. Konečně jde dítě do školy, že to teenager. Se soustředili na systém trhu. Ale tento systém je vlastně přemýšlel makat. Tak musíme si něco jiného. No můžeme, vás to nebaví, co? Monetární systém. Zatímco tržní systém řeší interakci lidí usilující o napříč pracovním výrobou a distribucí. Monetární systém, ale momentík, snad to chápu dobře. Takže celý svět zbankrotuje, ať už tenhle nesmysl znamená cokoliv, jen kvůli vynálezu jména. Nazřete-li s tímhle vším, od stroje na plýtvání jménem tržní systém, až po stroj na dluhy jménem moneta. Já to skipnu. Představme si na chvíli, že bychom měli možnost úplně od základu předělat lidskou cenu. Tohle to je zajímavý. Představme si, že bychom právě o tom, systému. Systému založených na přírodních zdrojích a zákonech. Nevyvinuli lidé. Bylo by to jako čisté plátno. Žádné státy, města, znečištění, já, klidnější. Levičáci, jenom původní, nedotčené to, co mě nebude deprimovat. Takže co bychom udělali? Napřed potřebujeme stavit cíl, nebo ne? A s klidem prohlásit. Nástup města je definující rys moderní civilizace. Roli, co se týká pustil bych si písničku. Téma ekonomiky založené na zdrojích často vyvolává množství argumentů, které ve své podstatě... Hej! Co, No tak, počkejte chvilku. Když slyšíte slovo svoboda, z obranných mechanismů toho... Ti umoci udělají všechno. Například, pokud mám 1 milion přebytečných dolarů a... Že by to už bylo skiplý? Já už to asi skiplý je. A jsem takhle nechá deprimovat. Aspoň bys poznal, jak ten život funguje, když to stejně určitě nevíš. Ve škole tě to nenaučí, tam ti o tom nic neřeknou.
Pojď se něco dozvít zajímavým. No lidi, ale poslouchal bych to třeba přes den, co ne, tak je před spáním, pak na něm můžu přemýšlet, nechám mě to ani usnout, vole. Určitě stejně před paním koukáš na horory, to je horší. To tě učí se bát. Bej pokakanej, ale z každýho prdu. To mám, jsem si na to udělal takový svůj výzkum. Lidi, co koukají na horory, tak častokrát nejsou schopní vydržet ani sami za sebou doma. Tak radši vole, budou stát vole, celý den na benzíně vole, a krafat tam ptákoviny, vole, než aby vole, byli doma a četli si knížku. Vole. A to si myslí, vole, že za každým, i u nich doma za dveřma vole, stojí vole, nějaký psychopat, vole, který chce zabít. Vole. Nejhorší je, že nejvíc psychopatů je v podstatě taky v sakách vole, za 100 tisíce. Vole. To je nemají vlastně soucit. Mě to vůbec nezajímá, jak se ostatní lidi cítí. Ani se to maximálně jenom učí se tak tvářit, že ho mají, aby nepřišli ostatním lidem divný. Ale je to velký na světě je to velký procento učitelů, doktorů. A pak hlavně těch vysoce postavených lidí, politiků a tak. Hele, prosím tě jednu písničku, když chodíš ještě do té školy. To se ti bude líbit. Ne. Jo, to znám, to se mi líbí, to je úplně super. Urban Robot je dobrý. Jo, přesně. Mně se strašně, ať napustím jednu písničku, se strašně líbí, no to mají s tím. Jak moc se mi na tom zpět, no, pustím to prostě. A hlavně taky hodně zpívají tady na, to, na ten způsob, oni když se koukneš hodně na jejich stránky, tak oni tam mluví taky hodně o Zeitgeistu. Co bude s těma dětma? Sakra. Musou čtyři a žádný děti nedělej. A dítě tam nechají bydlet samotný. Tohle moc nemusím tam zrovna. A ta holka je docela dobrá. Jo, to je ta, to si poslouchal, lepší, že ona sama má to zajištění, nebo ona byla učitelka, ona to tam je říkala. Jo, kolektiv ten je taky dobrý. To skipnu. Co to je? Bot už je převařený asi trošku. Já nevím, mně se to kouslo na chvíli. Zrychlila se ta písnička a teď se to zase zpomalilo. Budu mít diplom, budu mít větší love, myslela to v nejlepším, chtěla, aby můj
díky tomu přesně já to nesmíš. To bylo nejlepší, že já jsem chodil do školy, tak mi jedna učitelka o mě říkala, že mám ADHD a druhá, že jsem flegmatický. U jedný jsem dělal bordel a u druhý jsem chrápal na hodinách. Ty to první vždycky tě měla první hodinu a to druhá vždycky poslední hodinu. Ne, to bylo jedno. Ta první tě měla první hodinu v pondělí a ta druhá v pátek, tak to v pátek jsi byl hyperaktivní a v pondělí ráno se byl... Ne, tu jednu jsem rád prudil a u té druhé mě to nebavilo tam dělat vůbec nic, takže asi tak. Já o co jsem chtěl? Tenhle čta je dobrá, no. Pak mám dobrou... Tady se ale spolí dobře, ten zvon, to tak to hezky to je super. Co jsi říkal? Že se spíš tady dobře ten kolektiv a to. Jo, to jsou dobrý. Že tady to fakt se povede tady do spolupráce. I ty Slováci jsou dobrý. Jo. A oni mají taky hodně z Zeitgeistu, hodně z toho těžej. Co to je ten Zeitgeist? No to je tamto, co jsem pouštěl. To povídání. To je hnutí Zeitgeist, to je strašně moc vědců. Lidi, kteří to v podstatě platí ze svýho a snaží se to měnit v podstatě. Z toho vznikl open source projekty, že vlastně nejsou patentovaný a že to jsou otevřený patenty. Z toho vznikl Reprap, jo, což je vlastně 3D tiskárna, 3D cartoon crafting, což je výroba baráků, vlastně 3D tiskárnou a další věci. V Americe mají i část toho města, který oni mají vymyšlený, protože oni mají vymyšlený kompletně jakoby automatizovaný město s dopravou, ze vším. Vymysleli třeba maglev, ve kterým přejedeš celý svět asi za nějakých 6 hodin, který dokáže jezdit mnohem rychleji, co je jak ten japonský vlak, protože jezdí ve vakuové trubici, takže... Protože třeba se nevyplatí ani lítat letadlem, že jo. No, sebere strašně moc materiálu, nebo paliva v podstatě. Je to hodně zajímavý, no. Jakoby ten site, když si to pročteš a je to vlastně volně ke stažení, můžeš to na to dělat referát, ale klidně ve škole, můžeš jim tam to pustit, ale já si myslím, že učitelka tě s tím okamžitě vyhodí. Že učitelka by tě s tím okamžitě vyhodila, já jsem to zkoušel ve škole, no s tím Zeitgeistem, když jsem si na to dělal referát. Říkala, ať si udělám referát na životní prostředí a jakoby na společnost, no tak jsem si tam vzal tohleto a okamžitě mě vyhodila, že to tam jako říkat nesmím. Jako proč? Cože? A jako proč? No, protože je v podstatě tam... Častokrát říkají o tom, že vlastně celý školství je k ničemu, že jo, že to jenom z nás dělá právě takovýhle urban roboty a podobně a že jsme vlastně k tomu učený od malička a prostě bylo to proti jejímu názoru, takže my to
donutila ukončit a dala mi za to bůra, ale že jsem si nic nepřipravil, i když jsem to měl připravený, vole, na 12A4, vole, a... Tak ofa. Jo, jasně. Tak abych doma zašel za ředitelku a řekl, že... No, ta by mě do to, ta, taky mě ještě poslala k řediteli a ředitel mě taky poslal, že tohle to vůbec nesmím říkat ve škole. Proto já měl tady s tím velký problém ve škole. Prostě, když jsem něco takovýhleho jako prosazoval, tak se jim to moc nelíbilo, no. Tak na to si připravím prezentaci, jak budeme dělat to. Budeme teďka dělat v rámci IVTčka prezentace, tak na to zkusím dělat prezentaci. Jo, ale to normálně, když se koukneš na ty stránky, tak si tam můžeš stáhnout úplně kompletně všechny materiály, všechny studie a můžeš si udělat prezentaci, kde chceš. Ani jim to nemusíš oznamovat. Proto já to třeba klidně budu pouštět do streamu, protože můžu. Mně stačí napsat do té organizace Zeitgeist, která je v Česku a úplně bez problémů mi to dovolí. To je, oni nejedou na zisk. Oni jedou maximálně jakoby v podstatě taky na donaty jenom za to. Což to já jim ho klidně rád pošlu nějaký donate za to, když mi to, když tím, jakoby něco budu mít navíc, tak dají na to, na ty jejich výzkumy jim rád něco pošlu, protože oni to nedělají za pro peníze a proto, aby říkali, co se chce slyšet, ale říkají spíš to, co se slyšet nechce, ale pravdu, že. Výzkumama a testama všem možným. To myslím si, že to je právě jakoby i zrovna ten důvod, proč já dělám ten stream, protože tím chci něco tím lidem předat, nějakou message toho všeho, co mám načtenýho, co, toho všeho, co jsem si zjistil, pročet, viděl a tak. Já jsem viděl dost věcí, jak věci fungujou. A dost mě to jakoby zajímá, jádra problému a tohle co. Je proto já tohle to všechno, co dělám, dělám pro tohle. Kdybych to neměl pro to dělat, tak se na to vykašlu a jdu si žít podle svýho. A mám to na háku. Ale já už mám toho faka na dospělý, jo. A co si budem povídat, když jsi nějaký ten cash, jo, na tom píči, jo. Jedině k tomu, abych mohl pracovat na svých nápadech dál, bez toho, abych se musel zabývat v podstatě tím, že musím chodit, vle, a do práce platit nějaký účty, pro mě byl nejlepší, vle, v podstatě sedět doma a tvořit si ty svoje věci. Protože vím, že tím dokážu určitým způsobem zjednodušit lidem život. Jako jsou drtičky na plasty, rovnou z toho vyrábět strunu natisknutí, rovnou z toho vyrábět v podstatě ty, že jo, předměty, jako různý, dá se říct, mám vymyšlenou i tu tiskárnu na ten 3D contour crafting, na ty baráky, tak to mám taky v podstatě svůj návrh, takový vymyšlený, takový vylepšovák v tom mám. A proto já všechno, když třeba když si navrhnu a vyrobím tu 3D, svoji 3D tiskárnu, tak jakmile ji budu mít navrhnutou a odzkoušenou, že mi to opravdu fungovat bude, že vlastně by měla být ještě levnější jak ta průšovo, tak ji okamžitě dám SMK na stažení. Že vlastně když budeš chtít, tak si stáhneš jenom vlastně ten návod a vyrobíš si doma sám. A nebo ti můžu vyrobit já, no. To potom už rozdíl, nebo jakoby to už potom záleží na tobě a to i ten tu 3D nebo jakoby tu drtičku na ty plasty, no. Tak to je stejný. Ale... Já si pro něj koupil. Drtičku na plasty. Už mám taky vymyšlenou, akorát já na to potřebuji určitým způsobem, na to potřebuji mít čas a prachy, no, to je jediný. Já bych se koupil, protože bych podpořil tebe, ještě bych to využil, že? To je, já jsem ještě zvědavý, jak budu prostě streamovat přes léto, protože přes léto mám častokrát opravdu tolik práce, že to je, už je složitější, no. Musím udělat nějaký ten sraz v letě, nevím, co takový. Jo, to uděláme, to je jasný. To všichni z okurka týmu sejdeme a
nakládaných okurek, ale a půjde si zahrát třeba paintball. A nebo jenom tak pokecat, že jo, třeba někam. No, to může být taky, ale paintball by mohl být zajímavější. Paintball a pokecat. Nebo paintball, vole, a někde prostě les, někde, vole, prostě to, má pod stanem. Na žádný airsoft, vole, paintball. Ale zase při paintballu se tolik neporaníme, vole. Cože? Zase airsoft, teda paintball je méně nebezpečný, ne, než airsoft, mi to přijde. No, tak to si myslíš. Ne. Já tě nahu... Jo, to já tě naholím mojí paintballkou, ale kterou střílím na 300 metrů a trefím tě na 100 metrů a budeš to tam mít to 10 cm elito, vole, půl roku a budeš koukat. No, proto je soft lepší, protože... No, tak to bych si na vás nevzal, ne, to je jasný. Nic takovýho, já bych si jí dal na normálku, abych si šel jen tak zastřílet. Takhle jsme to jezdili, když jsme jezdili na velký akce, vole, kde bylo 300 lidí, jo. A dělal jsem tam přímo jenom odstřelovače. My jsme třeba hráli VIPčko a já třeba 4 hodiny ležel a jenom jsem se, nebo jakoby v podstatě jako přemysťoval jsem se, ale jakmile jsem lehl na místo, kde jsem viděl, že je schovaný VIPčko, tak jsem jenom ležel a čekal na to, až VIPčko vystrčí hlavu a v podstatě za celý 4 hodiny jsem dal jenom 3 kuličky, jsem vystřelil. VIPčko udělalo 3 kroky, dostalo 3 rány a bylo. Protože já vždycky... Mně se hrozně třeba líbí ty kuličky suchý. No, vypadá jak bombony. To je, kdyby jsme to chtěli sežrat, že? No, není to moc dobrý. Už jsem kuličku, se mi několikrát rozprskla do držky. Měl jsem hubu, ale jak jamajský domorodec, ale... protože ona vypadá, že jakoby měká. Ale ona jakmile, ona je tvrdá, no. A jakmile se to jakoby o něco rozbije a roztříští se ta kulička, tak jsem jenom z huby vytahoval ty kousky té kuličky, zapíchaný do držky a všude barvu. Jako ono to je potravinářský barvivo, ale je to nějak takto v klidu. Ale já mám paintball radši, protože to tam jako takový to nepřiznávání, jak v airsoftu, tak to tam to nefunguje. To vidíš hnedka, ne? No, to nejde ani o to, že to vidíš. Ne, o to nejde právě, hele. Ona se kolikrát ta kulička od tebe odrazí, když máš volný hadry, ale cítíš to. To nechceš dostat další. Jo, to nechceš dostat další prostě. A hlavně my jsme to vždycky prostě dělali tak, že pokud ten člověk tu ruku nezved, tak do něj střílíš dál, že jo, dokud nezvedne tu ruku. No a to opravdu tak po třetí ráně každý zvedne tu ruku, to neběží dál, jako že se nic nestalo. Nebo ti to bolí těžký a prostě do toho to je poznat, ne? No, nejtě, hele, já když jsem dostal, jsem měl takový blbý Kanady, taký moc úplý, a když jsem dostal na palec, jakoby na ten kloup, tak jsem tu nohu ani skoro nevyndal, vole, z té boty, jo. To jako, a hlavně mě se tam líbí na tom to, že to není jak házení hrachu na zeď, vole, ale je to prostě, i slyšíš tu ránu, jo, tam když začneš střílet, vole, 10 lidí, vole, tak neslyšíš vlastního slova, vole, skoro. V tom je to právě to jiný. Mazej, běž, pes, sakra. Co ti zase jebe? Jebe ti, ty okurko. Jebe, viď? Běž spát, vole. Běž spát, víš kolik je hodin? Takový malý pivo už má chrápat, mazej. Já stávám za 6 hodin. Někam. K doktorce. Aha, tam můžeš spát, vole, on ti prošáhá kulky a pošle tě domů. Já jsem zvědavý, vole, až mě pozve, vole, že mi bude chtít, vole, to. Tu, jak se to nazdává, vole, protože už mi je 30 skoro, vole, tak bych měl taky jít na prostatu, vole, tak jsem na to zvědavej, vole, to vůbec nechci, vole. Udělal mi to párkrát nějaká holka, vole, při tom, vole, při kouření, vole, aby jsem se dal, a tak se mi to nelíbilo, vole, to byl vyděšenej, vole, co? To ti jako dělalo? No to nemůžu ti říkat, to je malý vývoj. Ne, to je vyzkoušený. Hlavu do řeky. Jo.
to ti udělá, to když je ta holka zkušenější a nechce tě jako tak nějak odsumlávat dole dlouho, no, tak ti strčí prst do zadku a seš hnedka. Proč je to? Cože? Co proč? Proč to říká? Proč jako? To neznáš nebo co? Naštěstí ještě ne. Aha. Tak bacha na toho, byli. Radši si tam narveš punt. Pochybuju, že bych to chtěl. Cože? Pochybuju, že bych to chtěl. Ta holka se tě určitě bude ptát. Bude. Mě se taky neptala. To zkusí a skončí u mě, jako. Mě se na to taky neptala. Palituješ toho? Moňu ne, byla sranda. S tou jsem si zažil docela pěkných pár let. Nebo ta, no, asi jo, vlastně možná. Tak dobrý, hele, ať je sranda, nikdo šahat nebude. No moje to je taky vole zasvatěně, taky jsem jí za to servoval, taky už to nikdy jindy neudělal, ale zkusila to jednou, ne? Otvora jedna. Zkus to, já ti zlomím ruku. Zatnu vole a zlomím ti vole. Jááá, Vláďa, to je téma, taky jsi to poslouchal, jo. A poslouchal jsi předtím, jak jsme tady pouštěli ty zajímavý rozhovory a tak povídání. Tady máme furt zajímavý téma, dneska celý den docela. Tomorrow will be even better. Budu zase muset udělat nějaký ten, budu muset zase udělat nějaký vzdělávací den a pustím tam zase nějaký dokument, ten druhý cedigaj, jako minulé. Kam všude nosíš tu čepečku, nosíš třeba i do školy? Hej, jo, někde jo. Fakt? Jak jako nikdy, jakože když máš třeba nějaký významný den, nebo jo? No nad tím přemýšlí celou dobu, ale mě to bude jasný. Ne, tak sorry, tak mě to zajímá. Ne, já samozřejmě v klidu, jenom některý významný dny a někdy, když je prostě to, jde o to, že... Ty vole, jak já to tady to, já tam mám samý chlapy, vole, jenom jednu ženskou a ještě jí 40, vole. Nechci říct, že by šlo o strach, ale... Mají předsudky lidi, to je jasný. Mají předsudky. No, tak tady bude, vole, asi. Já se to fakt jako snažím omezovat na to. Jenom na ty určitý dny. Tady fakt bude to trošku incest, vole, teďka. Tady bude syn, vole, s matkou. Počkej. Co jsi říkal? Jakože ty to máš nějak jakože... Jakože ty sám bys jí nosil furt, kdyby jako lidi neměl předsudky třeba nebo jako? Pustí. Jo, já jsem se vždycky na to vymlouval, když mi nadávali, že mám křeltovku. Já jsem žid, vole. Dejte mi pokoj. Ne. Jo, fakt jo. Na intro vždycky. Dobře, nemůžete říkat, že mám nemám nosit křeltovku a jsem žid? Tak... Kdy jsi to čepičko zakoupit, vole? Ježiš. Jenom fascinuje to, že prostě... Takhle. No, on chce vyzkoušet, jestli mu z té hlavy spadne nebo ne. To je úplně jasný. Jenom fascinuje to, že prostě... Jako třeba maminky chodí a kupují děťátkám, co se ještě třeba měli ty dupačky, víš co? A teď přijde tam muka. Koukni se, co jsem koupila, vole, za čepičku pro dítě, vole. Víš jakože, to jakože kupují jako na AliExpressu nebo mají prostě? Ne, normálně jsou na to obchody.
Fakt? Speciální, jo. New era jarmulku si koupíš. Ne, tak jsou takový ty různý ty Jewish shopy a takový věci, že jo. A jak to drží na tý hlavě? No ale fakt je to, jako, ty vole, ne, ale počkej, ne. Ale fakt si myslím, jak to držíš, máš prostě plešku třeba fakt. No to drží líp, protože, no, já nevím, jak bych to řekl. Ona si tam flusneš, vole, přilepíš si to tam a je to. Ona je taková pevnější a prostě když tam položíš, jak to tam drží. Když máš ale delší vlasy, tak už drží míň. Řekl, že po těch vlasech. No. To si nemusíš flusnout víc. A nebo si tam vždycky takhle vyholit to kolečko, vole. Jako to má Zugi ve hře, vole. A dá tam tu čepičku vždycky. Tak toho chuť nikdy neudělám. Nebudu si holit. Nebo si tam přilepíš žvejkačku, tak. No to radši ty, vole. Přilepíš si tam žvejkačku do vlasů, vole, na to tu jarmilku, vole, a máš pokoj. Tak už si ale čepice stane tvým... tvou částí těla, no. Částí, no, to... To nevím, jak bych pak vysvětloval. Tak si musíš... Tak to musíš potom udělat jinak, nesmíš mít tu látěnou, ale vystříhnout si ji z toho, z koupací čepice. No, tak to by zaručeně držela. Ale ona ta čepička se nosí jakoby hodně vzadu, ne? Že nejde kolikrát ani vidět, jako se předu. To je dobrý, když má chlápek, ale to je dobrý, když má chlápek vepředu pleš, ale vzadu má těch pár vlasů a tam má přesně tu jarmilku, tak je plešatý za chvíli úplně. Jo. Vole, to mě nikdy nenapadlo. Tady ještě dozvím zajímavý. Já jsem si jednou třeba psal s týpkem, který byl přímo z Izraela. No. A já jsem se zeptal, jestli taky nosí tu čepičku, ale že to nenosí. Tak někteří ne. Já mám právě taky kamaráda, kterých mám v Izraeli. Vlastně jsem se takhle právě bavil o tom, jaký to tam je. A už tam byl? Ale chtěl bych, moc bych tam. No tak každý, jako vám to cpou od malička, ale že každý žít se tam má podívat. Mě to necpal nikdo od malička, protože já jsem se musel dozvědět tak nějak sám, že jsem žid. Aha. Že jsme měli v rodině. No takhle, ty jsi žid jako ze svýho. Jako my jsme měli v rodině, ale on to nikdo neřekl, že jo, protože tak nebaví se o tom, je to prostě nedůležitý, ale prostě už je to nenapadne, že jo, ani. Vlastně. No. Tak se tak nějakou na to zapomnělo, tak jsem se to pak dozvěděl a řekl, že tohle je prostě ta cesta, kterou chci jít já. Že tohle to prostě už, jako už když jsem byl menší, tak tady tu víru v Boha do mě nikdo necpal, já jsem byl hrozně nevěřící. A hodně dobou tady jsem se dostal jako kdyby do svých psychických problémů. A nechci říct, že ono je takový klišé, když to řekneš, ale vážně mě ta víra jako hodně pomůže. A řekl bych, že na člověku, jako kterou si vybere on, protože je to v podstatě jedno. Proč to tady to je azbukou? Budeš třeba svoje dítě taky vychovat k tomu, nebo ne? Ne, já svoje dítě si nechám vybrat, jestli chce být dítě. Aha. Tam udělaj to další děcko. Já nemám žádnou další holku. Vždycky to dítě víš, protože to třeba nejvíc jakože cení třeba na to. Tam bude těžký incest. To víš co, to je takový jako, to se mi zase moc nelíbí, protože člověk by si měl vybrat, co by chtěl, jakou by chtěl svoji cestu, jo, a ne, že tě to někdo bude vtipovat, prostě. To jsem nikdy neviděl takovýhle člověka, který by jako obrátil ve víru, když jako to... No je jí hodně, máš hodně lidí, který... Hodně lidí. Jo, máš hodně lidí, který jsou učený křesťani, pak jsou muslimové, tak když na to přijde. A naopak. No jo, mladej, no. Co? Mráza říkal, že jakože tím, že jsem mladý, že ještě neviděl takhle mladýho člověka. Takových lidí je, hodně lidí je z donucení do toho naspanej.
Vlastně, ale to je ten ještě doprovolně, že? A tvoji rodiče jakože k tomu obrátil třeba taky, nebo ne? Ne, mamka je křesťanka, tata je nevěřící. Mm-hmm. Tak to je hustý, že k tomu takhle to si sám dospěl. Jo? Yeah. To je hustý. No a kdo s tebou třeba slaví tu Chanuku, když mamka teda slaví na moje Vánoce? Tak my to slavíme tak nějak jako dohromady, že jo? Když vlastně. Rodiče mě prostě potřebují k Chanucem, k Vánocům. Mm-hmm. Prostě v klidu. Mí rodiče třeba nedokážou pochopit, že na nějaký křesťanský svátky seru. Pořád. Mě vždycky říkají, že jsem divnej. Už jenom to, že nepiju, tak jsem divnej. Normálka. Já už jsem si zvyknul. Jenom, že mě přijdou divný oni, protože jsem si zbytečně navzájem ubližujou, i když se tváří, že ne. Takže asi tak. Takže potom, kdo je divnej. Hele, už mám skoro 4 pracující lidi, ale potřebuju ještě nějakou malou holku, aby jí tady potom udělali další děti, protože jinak by tady... Všechno namnožil v té jedné vesnici. No jasný, s těma dvouma lidma. Ti říkám, že to je incest, jako krávo. To musí být retardní jako svině. No proč, když si vezmeš, tak to... Tak když si to vezmeš, tak z čeho byli třeba šlechtici? Tak to byli taky všichni retardi v tom případě, protože tam ani nevěděl. Že všichni byli retardi, ale byla kaša, jakože na to budou mít nějaký potěžení, nebo budou trpět retardací. Vidíš, tady bude mít dítě 43-letá ženská s 3-letým dětkem? Se svým dítětem? No jinak to nepůjde, vle, protože jsem dostal jenom 2 lidi do začátku. Kdyby mi dali aspoň jednu ženskou a 2 chlapy, tak by to šlo. A nebo jednoho chlapa a 2 ženský, vle. Jenomže mě se ještě narodili jenom 2 kluci, že jo, takže to bude úplně zajímavý, vle. Takový trošku zajímavý, no, jak začít, vle, stavět vesnici, vle, ze 2 lidí, vle. To asi trošku, vle, při dělání té hry, vle, nedomysleli, jako můžu se tam... Přestaň, běž na místo a neser mě, čumíš, jak je lito, běž na místo. Nekoukej tak na mě. Uhraneš mě pohledem. No, takže jako asi tak, to malinko nedomysleli, vle, když tady dělali tady tu hru. Jak tady dělat jako další potomky ze 2 lidí, jak tady je to, asi tam, nevím, jestli si z toho dělají srandu nebo co, ale prostě těžký incest, no, halt. Jinak se to tady nedá svítit. Smutný incest, no. No smutný, proč? Máka. Jak koukneš na svět do historie, jak to byla taky normálka, jo. Jako jo. Jednu část historie to ani nikdo neřešil. Tak. Tak jasně, no. V Americe, vole, v různých státech, vole, jako je třeba Texas, vole, tak tam to neřeší doteď. A mě je to jedno. Tam to má ještě k tomu i dovolený. Jo. Ještě pár takových států je, který to mají dovolený, jo, brát si vlastní ségru. Zmizel chleba, hoši. A nebo kolikrát o tom ani nevíš, že to je její ségra. Co? Jaký chleba? Já tady taky stavím feudální vesničku, ale mě zmizel chleba. No bret. Počkej, ty máš taky to? Ne, já mám... Co? Banshee? Nebo jak se to jmenuje? Banishet? No. Nebo jako... Ne. Nebo taky tohleto? Ani to. A co já teda? Mám něco úplně jiného. Já jak mám se to... Foundation. Jo, no, jsem hrál taky. Já hrál všechny tady ty. Já to tady dohrál tak, že jsem tady měl asi 60 lidí, ne víc, tebe, asi 150 lidí a už hrát. Co bude s tím dítětem, dělej. A oni musou teprve ještě 3, tak to asi děti dělat nebudou.
Teď za chvíli umře ta kráva. Kamila. Pět kostelů? Ale mám jídlo, takže jim to vystačí na 2 roky. Jo. Mě tady ty, jakoby ty strategie, ty budovatelské docela baví. Já jsem třeba hrál SimCity a jsem dokázal udělat na nějaký 1,5 milionu lidí to město. Nebo ano, 2070, to mám taky, to je docela taky sranda. Tady takový hry jsou prostě paráda. A hlavně tady se mi líbí, že taky je to střídání období, stejně jak v Life is Feudal, tam to, co hrajem. Tam se taky, tam za pár měsíců, nebo tak do měsíce bych řekl přibližně, co tu budem hrát, tak teďka je tam červen, tak do měsíce by mohlo být v podstatě už jakože zima. Pak normálně to tam bude zasněžený celý, můžeš dělat vlastně vláku. A my zmrzneme. No to asi jo. Tam nemusíš ani řešit jako teplo, tady musíš udělat dřevo, no, na to peníze. Naštěstí, že tam nemusíme řešit teplo, to by dopadlo. Tady taky můžu stavit až hrady. Prej, no postav ty prosím vás někdo další, ty vole kabáty, já tady už ho nerozumím. Jo, mám tady mod na to, že tady můžu tejmovat vlky. Vlky? Vlky. Hlídací, udělat si jako z toho nějaký hlídací psi, nebo co to je. 13 villagerů postrádá jídlo. Já vyzkouším, co to je. Kolik mají blbý, hoši. Já žrádlo netisknu. Budu muset počkat, anebo to udělám jinak. Proč jsem to dal semka? Kolik mám těch nástrojů? Hovna nic. No i kam jsem to postavil? Moji lidé se tady živí borůvkama, ty vole. Jo, moje tady mají, vole, brambory, jabka, maso a ryby. A mají to takové, že jim to vydrží tak na rok. Ale už by měli dělat další děti teda. Dělej. Vím, že mě tady někdo nezmásí. Mám tak. Ale teď jsou ty dva dědulové v jednom bytě, kde by mohli dělat děti. Nebo nebudou? Jo, rozdějte tam nějakou debatu na streamu, jinak tam žádný lidi chodit nebudou. Cože? To se chce povídat na streamu, psát nějaký blbost. No ne, jakmile máš debatu v chatu, tak tam ty lidi zůstávají, víš, to jsem si tak všiml na těch streamech. A jakmile tam ta debata častokrát není. Musíme osartovat nějaký beef, když se s nějakým streamerem. Cože? Že musíme odstartovat nějaký beef, to přitáhne hodně lidí. Jaký beef jako? Prostě válku musíš prostě nasrat někoho. Nasrat někoho? No to přitáhne hodně lidí. No tak no, jako minule jsme se tam hádali, bylo tam 50 lidí. No. Jsem se tam hádal s těma stream killerama. Stream sniper. No. Vláďu to taky přitáhlo. Jen by tam třeba možná ani nesůstal. Že jo, Vláďo? A o čem se... Co? No já jsem jim říkal, že na tom jde vidět úpadek společnosti a že jsou banda kreténů. Pravdu. Asi tak. To, že jim se to nelíbí, to je jejich problém. A pak mě chodili zabíjet furt znova a znova. Já jsem si tam chodil po lese, ale skillil jsem si hledání stříbra. Tak mě stejně našli. Tak jsem si zase šel zaplavat. Šel jsem plavat a skill jsem plavání. Oni se nám přišli na Discord mluvit, že nás tam zabíjeli. A nabídli nám, že nám budou radit, ne? Tak to. My jsme řekli, že to nepotřebujeme, že se prostě chceme učit sami.
No tak se nechce aroganci a my vás jdeme zabít znovu, vole. Tak my jsme zřekli na server a oni šli zase po nás. No. Banda. Ale ten jako ten jejich, ten index, ten byl v klidu. Jo, tak to jo. Dítě oběsí v koupelně a dítě, které trpí autismem, si myslí, že je to narození nová piňáta. Tak to je fajn. To jsem, Vláďo, rád. Ukáž? Tady mám. Jsem zvědavý, jestli tady tajmnu nějakýho toho. Ale mám tady jednoho vlka. Ale nevím, co mu mám dávat na žer. To je jiná věc. S tím vlkem budeš dělat, ty vole? Nevím. Papuj. Jo. Tady je napsaný Guard Wolf Pen. Takže to je asi jako hlídací vlk. Jo. Jsem viděl nějaký mým, že tam takhle byl vlk a říkal, hele, tam jsou lidi u ohně, půjdu se k ním přidat, to se mi nemůže nic stát, ne? A vole z nějakých tisíc let, víš co, a tam jak ten pes sedí, vole, v té narozeninový čepičce, vole. A je, Vláďa kouká nahoru. Jak to? Píše to do chatu. Víš, jak poznáš, že někdo kouká nahoru. Řekne ti to v první větě. Jedna nová budova odemčená. Jaká? Čo, vyjou mi tady vlci. Ale ta buchta, co se o ně má starat, tak jim jako nějak moc nic nedosí, vole. Měla by jim nosit tak nějaký papu trošku. On ten vlh takhle za chvíli chcípne, vole. Vypadá tak na půl mrtvej, vole. Asi má hlad, vole, když tady vyje, vole. Dones mu ty krávo nějaký jídlo. Vejpoň. Jsou nějaký jiný čurákoviny. Já tady nevidím žádný, jakože přímo jídlo pro psa, ale. Potřebuje jídlo vyloženě? No asi jo. Abych řekl, že určitě. Jestli chcípne, tak se budeš najít novýho a dej mnou tělo. Moji lidé začínají být. To jsem zvědavý, jak tohle to funguje, to jsem ještě neviděl, ne? Nebo jako. 11 villagerů postrádá víru, 9 oblečení a 15 žrádlo. To je čuráci. No to doufám, že ne, ale že mi nesežere tu ženskou, co to budu dělat, tyhle. Pak mi tady vymřou. To je jejich dvorní nabíječka, to. No tady úplně, ale, protože tady to bude těžký incest, ale. Majte. Počkej. Jo, hele, už má děťo. Už bude rodit, vole. A to ještě, ale ne, to je furt ještě syn, tak je to dobrý. Ale doufám, že teďka vyprdne holku, protože pokud ne, vole, tak za chvíli umře a vymře mi to celá vesnice, vole, za chvíli. Etnízek to ještě říkáš, ty vole, úplně nadšeně, prostě jo. No tak ty vole, to tady hraju nějakou dobu, ne, a aby tady umřeli jenom kvůli tomu, že nevyprdne ženskou, tak. To je konečná moto. Ale nesmí se žrat, to nejde. Nesmí. Ale mám jenom jedno. Proč si myslíš, že jí sežere? No proto mi to tady psal Vláďa, že sežere ti tu jedinou ženskou, co máš. No, už chcípnu. Ten vlk teda. Vlka mi se žralo jiný vlk. Sakra. To je bordel. Jsem zajímalo, jak křížili ty psy, ty vole. Normálka. A když měli jenom vlka. No. Máš několik různých psovitých šelem, že jo. Prostě křížili mezi sebou a z toho vznikl nějaký. Že třeba i lišku třeba s vlkem a udělali z toho prostě třeba čivavou, nebo takový, jo? No tak to asi ne. To asi úplně ne, ale máš takový jako různý druhý vlků, že jo. No, křížíš jedno s druhým, ale vyleze z toho jezevčík, ale. A je to. To třeba nechápu.
Kamož má něco kříženýho s liškou, ty vole, jsem říkal. Cože? Kamož má něco kříženýho s liškou, nějakýho psa, něco skřížený z něco a ještě s liškou. Jako jsem fakt říkal, s liškou? Jo, jo. Jsem říkal jako... To chci taky. To mi vysvětlete, jak donutili toho psa píchat lišku, jako. Normálka. Vem si, že babička má psa, vole, který nejradši píchá plišáka, vole, tak donutit to na lišku, vole, to už asi není žádný problém. Přivázali jí, roztáhli nohy, vole, a pustili tam nějakýho, vole, nadrženýho psa, vole. Aspoň máš fakt svý šanci, to je jediná domestikovaná liška v tvém, vole, okolí. No, největší chudák lišky, vole, zabíjejí, vole, na běžícím pásu, vole, a to nic. Jo, docházejí mi jabka. Jasně, z tebe dochází jídlo. Co? Tebe dochází jídlo. Ne, jenom jabka. Brambor mám 800, 400 mám masa a 192 toho. Ale dokud ještě není zima, tak dám sbírat. Kdybych potřeboval, no potřeboval klej, jo. Musím se udělat. Tyn. Třeba 340 třeba, jo. To už budu muset dělat velký box trošku. Boulder Sear, co to je? No, to asi prostavitel, to ještě nepotřebuji. Large Bar, to taky ještě nepotřebuji. Ty tam přidal trošku modů, ne? Tady trošku, takových 600 modů, ty vole. Ne, tolik ne. Arma, vole. 200 modů na tutovku, ty vole. No tak hodně je to normálka, no. Když Bohemka to nedokáže udělat, ty hodně. Ne, Bohemka to takhle dělá na schvál, že jo. Máš třeba hru Island, že na to koukni. To vypadá podobně jak Minecraft. A taky je to těžce modovatelná hra a můžeš si tam dělat i svoje příběhy a tak, to je docela dobrý. To je vlastně pravda. To už mi přijde, že prostě Bohemka spolíhá jenom na to, že si to lidi udělají sami. No jasný, ale tak to je nejlepší, ne? Jako je? Když si vezmeš, tak ty starší hry byly taky určitým způsobem dělaný takhle. Byl prostě základ hry a zbytek si dodělejte, když to tak se vám základ nelíbí. Za to takovou cenu, jakou to mělo původně, to prostě hřích. No, tak to je další věc. Vem si, že i Bohemka tam musí mít hromadu kravaťáků z marketingu, který potřebují být zaplacený. Ale víš, co je nejlepší? Že oni by dokázali dělat kvalitnější věc. Oni ji dělají a to je VBS, ale to lidem neprodají, to je na cvičení armády. No, teď jo. Ale stejně v tom VBS není nic, co by lidi nevěděli, nebo co by jako si nedokázali přidat do army. Ale to nepochopím. No, ale nesmí to tam dát. Protože by tím protože když si vezmeš Steel Beasty, to je zas program na cvičení tankistů, tak tam jsou úplně interiérově udělaný tanky a ty tam dát můžou. A normálně to prodávají. Těžký. Nic, borci. Já půjdu spát, ještě se podívám na stream možná. Yes. Ale za 5 hodin stávám. Kolik je hodin? Vyšerce na to. Musím jít za doktorkou, že jo? Já taky. Já si musím změřit pro mě tu teplotu. Hele, tak jo. Tak dobrou. Zatím. Jo. Těper. Stavím tady koulhat. Já se tady momentálně snažím stavit warehouse, ale nějak se mu nechce. Tady jsem orinkl další dvě budovy. Mě teda kurva zajímalo který. Wow, víš co jsem si orinkl? Co? Fontánu. Vidíš to? Jsem s ní.
Kolik to, no tak to absolutně nemám materiály na to, sorry. Fontána hoši nebude. Co prán dřevo? Na, tady stavím z dřeva teď most. 225 plenků. A naštěstí tak to úplně nemusím řešit. Hele, jak to tam je v tom... Co? Jdou tam stavit taky tunely, ne, ale no, ne, postavíš si tady přímo důl. Ale musíš jako to postavit... Co? Jako skrz terén. Jako, kde myslíš? Když máš třeba horu, tak ať nechodí přes tu horu, ale skrz tu horu. Jako v lifeu? No, no, no. No to by šlo. Ale stav to. No. Tak kopej to. My jsme kopali 32 kostek. 3 dny dohromady. A nebyli jsme, dá se říct, ani v půlce té hory. A v tom, co teď hraješ ty? Tak tady to nejde. Nebo myslím. Počkej, já se podívám. Ne, tady jdu jenom cesty kopat. Ale můžeš tady skopávat zem, jako by no. Tunel tady asi nejde. Můžeš vytvořit kopec, nebo tak, ale přímo tunel tady dělat nejde. A hele, já už mám další děcko. Už se narodilo. A co to je? To je zase kluk. To si děláš, prdel. Tak tam budu buzerantí a budu si... No, asi, si tam budou mastit zadky. Nebo nevím. Jinak to jako nevidím. Ale čeká další dítě, tak uvidíme, co z toho co vyprdne. Dáme pade na pade, že to bude další kluk? No doufám, že ne, protože to už mi tady jako ta vesnice za chvíli vychcípá. Budeš mít bušpárty? Už je 47. Ta už taky, ta ženská za chvíli asi plodit žádný děti nebude. To se divím, že plodí ještě teď. Velký štěstí, že ještě plodí. No, no, jenom by už chcípla. A to ještě dobrý, že jsem ještě poslal do nějakého dolu, tam rádi umírej. You are essential, but we still need more babies. But we need materials. Jsem zrovna docela zvědavý, co teďka vyprdne. Jestli vyprdne, ale zase kluka, tak pojď těch prdel. Že ti vyprdne kluk nahned. Tady tři kluky, tady jedno. Straight arm, okay. Já je postav to. Porám mám i warhouse, tak tam můžu zrušit ty věc. Pokácej ty stromy, já tady nic nevidím. Doufám, že to do těch 50 stihnu. Tak. Dávejte tam to vypíčený. Ať vypadne kluka. A holku. Dělej. Kluk? Ne. Ty sázíš na kluka, mně to je úplně jasný. Na co sázíte vy na streamu, že mi tam, že tam ta 50, skoro 50 letá ženská vypadne? Já doufám, že holka. Tak jo. No já taky, že holka. A to já chci hrát dál. Mrazíku, co sázíš, že tady ta 50letá ženská vyprdne za děcko? Ty tam, ty koukáš taky? Já? No. Já ne, já tady, já mám jenom jeden monitor.
Tak Mrazík ti píše čau Foxy. Ahoj. Mrazík kluk? Ne, pas nechci, podívej se na to. Mi nepřeji, abych skončil. Ne, bude to žena. Chce to víc incest. Jo. No. Stění prdelí není zase taková. To bude Ježek. Tak hovada, vám tady zakážu žrádlo. Vás tady jíst nebudu. No jsem na to zvědavej, tyhle. Bude to nikdo nic žrát. Potřebuji ty zesraný berries. Potřebuji 53 dnů. Budete bez žrádla. Já bych nemohl být. Prdele, to vidím, máme 21 berries. Ve skladu jsou jenom 11, kde je ten zbytek? Hovada, okrádáte krále. Mě absolutně nelíbí. No tak, to lidi, to potřebuji. Buďte hodný, dejte tam ten zbytek těch berries. Už to vyprdlo? Ne. Oh, ježiši. Díky bohu. To jsem na to zvědavej, to z toho vznikne tady. Incest. No tak ten už je dávno, to je normálka. Normálka. Tak tady, business. Jinak to tady nejde, no, mám dělat. Hlavně, že jídla mám tak, že tady by tady uživím 20 lidí, ale aby se mi tady pokračovala nějaká populace, tak to teda nevím jako. Tomu už jednomu je 14, nevím, že taky budeme moc prdět děti, tak ta dělat děti taky, ale nemá si zatím do čeho píchnout teda. Nemá do čeho píchnout, ty vole. Jako kdy to vyprdne? To už je skoro rok, ne? Tyhle. Nechý ženu ve feudálním věku. Ta je ráda, že aspoň něco může udělat. No a stejně, i když čeká dítě, tak musí chodit lovit ryby. Co když začne rodit na tý tý, ty vole? No prej je to nejlepší prdět děti do toho vody. Víc do vozu. Tak. Mě tu hryju. Kde je zase klej? Ale jestli mi chtělem počítám. No hurá, už to tady trošku vysekali. Mě pozbírat šutry, patřuju šutry. Velká vesnička, yes. Propustit. Ale to už fakt je nějaká těhotná dlouho. Toto nosí nějak přes čas trošku. Ta už to zjubí, skončí tak. Těhotná přes čas. No, se fláká s tím prděním dětí. Je. Kde je Margery? Kde je Wilbald? Budete fungovat tak, jak máte, hovada. OK, mrazíku. Hele, počkej. Jo! Je to holka, Jessa. Nice. Může populace pokračovat. Teďka bude prdět dítě za dítětem, aby se mi tady zvedla populace.
populace, ale to už asi budu muset postavit další barák. Here, children, take it. Ten potřebuji, ale nej, to potřebuji nejdřív ten. Etnis. No. Tady máte děti, berte si. No. Jo. Jo, hele, klej. A jdeme nějaký dobrý místo. A klej. Mám strach se jít vyštat, že bych zbudil mámu. No, by ti dala dceres, že ještě nespíš. Ne, tak já do školy teď nejdu, že já mám práci. Ty jaký chodíš do školy, jo? No, na střední. A už pracuju. Už máme praxe, tak už makám jako kot. No to teda makáš. To ještě buď rád, tam se můžeš válet čunky. No nemůžem. Jak to? Já dělám teď ve školní kuchyni, protože... No to děláš kuchaře! No, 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 nám restauraci budou otevírat až na léto, až budou mít sezónu. Tak já zatím makám ve školní kuchyni, že? Tyhle, tam člověk dojde a už se nezastaví. Tak jako... Jedinou přestávku vlastně, co máme, tak je na oběd. A jinak už ne. Ale baví mě to, je to úplně boží prostě. Mě taky baví vařit. Jo, to je prostě to, mně přijde, že to je prostě to nejlepší, jakože není... Hele, tornádo. Kde člověk dělá, ale že je to... Doufám, že nejede ke mně, jo dobrý, jede daleko. Jede ke mně, jo dojede já. To bylo, bys koukal, jak to tady kácí ty stromy. Sice takový divný, ale vypadá to jako jezdící ten. Jezdící, jak se to kalich, ale jede. A je docela rychlý jako. Hele, ono je u mě. Jeď pryč. Dělej. Dobrý. Dáme sásky, pade na pade, že to vysaje ty ženský. Ne, odjelo, projelo kolem. Akorát. Uděláme tady takovou pěšinu v lese hnedka vedle, ale dobrý. Ty vole. Já to bych se vysral. Co to je? Co to je? Ty vole. To je poražka. Jajte, makejte to dřevo. Potřebujeme dřevo. To píče si potřebuje skočit dole na to záchod, kurva. Na mě taky nějak leze sraní, ale já se bojím, že to bude pálit, bude po týpice. Ještě jsem jí nedojet. Ne? Ty jsi ještě nedojet? Ty vole, takhle pálivou pizzu jsem snad v životě nejet a to jsem vždycky měl rád pekelníka, ale tohle to teda byl záhul docela. Co budeš vyhazovat? Ne, to jasně. Akorát no, nesmím vlastně. Tak najednou. No vlastně, ty, když počkáš, tak ono to pak přestane pálit, jo, přes tu noc. To nevím. Já bych řekl, že jo. Je tam chalapeň, jo, nějaký ty krá... To přestane pálit? To asi nepřestane pálit, no. To ne. A já mám 38 horečku, do prdele. Nechci, já chci do práce, do prdele. To je v hajzlu. Já se z toho posiru. To je úplně boží. Jak ty právě říkáš tak tohle. A pak jsou lidi, kteří říkají. Nechci být nemocný, mě to v té práci nebaví. No, teď já jsem taky chtěl být nemocný, ale chtěl jsem nemocný být týden, odpočinout si u těch dementů, s kterýma tam musím pracovat, ale, a být v klidu, ale takhle už má rodím 14 dní, vole, a furt mám horečky, vole, migrény, vole, a teď, vole, po těch skurvených práškách, vole, co mi dala ta kravka pitomá, vole, co mi dala antibiotika, vole, tak z toho akorát, vole, chčiju, vole, na... takovou jako asi podle mě moč z krví, vole, trošku. Takže mě bude pěkně muset poslat, vole, už konečně na nějaký rozbor krve, aby zjistila, co mi vlastně bych jí nakopal půlky, vole, nejradši. Sám si udělám líp doktora než ona, tyhle. Když na to přijde, vole. Sám se, vole, objednám, vole, na rozbor krve, oni mi řeknou, vole, kde je problém, vole, já si podle toho buď vezmu, udělám antibiotický svůj lektvar, vole, nebo něco prostě, ale takhle jako
mě to už jako vytáčí, protože tam chodím, ale přišel jsem tam poprvé, řekl jsem jí, no, je mi špatně, mám horečky, migrénu, prostě celý víkend. Na antibiotika taky. Ne, tak mi nejdřív řekla, no, paralén čaj, ležet. Říkám, no, a v podstatě mě jenom jako zkontrolovala dýchání. Pak jsem tam přišel po týdnu, říkám, no, pořád je to stejný. Tak mě zase koukla mi do krku, jako poslechla si mě, a, no já nevím, tady máte antibiotika, no jo. Já nevím, co je. A co já jí mám jako říct? Mám jí říct, povídejte paní, nemáte mi jako třeba, když je to takováhle chřipka, kterou mám pořád, neměla byste mi třeba jako udělat rozbor krve, jestli není něco špatného v krvi? A ne mi hnedka cpát antibiotika. Antibiotika byste měla dávat, až když najdete, že v krvi mám, že v moči mám nějaký zánět, ne? Nebo v krvi. No, nebo něco takového. Jako to jim mám říkat já, ty vole. Já si sám udělám líp, se objednám do laboratoře, donesu jim tam krev, moč. Oni mi řeknou hodnoty, já si z toho zjistím, co mi vlastně je, co bych si na to měl vzít, aby mi bylo líp, vole. A vezmu si na to nějaký bylinky, vylečím se sám asi, nebo já nevím, jako. Asi jo. Protože já jsem si sám kolikrát to jako lepší doktor, než to, vem si, že třeba na paintballu jsem se narazil v obě dvě paty, přišel jsem k doktorovi prostě, nebo jako, já jsem si odjel domů, potom druhý den, odjel jsem si až domů, prostě šel jsem se domů vykoupat, protože jsem tam byl celý víkend, tak jsem byl smradlavý. Jo, šel jsem se domů vykoupat, jel jsem byl na pohotovost. Říkám, spadl jsem na paintballu, potřebuji helfnout, prostě bolí mě to, nemůžu na ty paty ani došlápnout. Tak ten ukrajinský pitomeček, co tam byl nadšený z toho, že si mě tam nechá, že jo. Tak říká, no to pojedete na rentgen a to, a říkám, no dobře, tak mě pošlete. Šel jsem na rentgen, tam zjistili, že to mám jenom naražený. Tak mi normálně se brali tu kryplkárku, ale kterou mi tam dali, abych tam jako mohl, aby mě tam dovezli. Dovezli mě zpátky, nebo takhle, došel jsem si bos, vele, protože jsem nechal ponožky a boty vele, tam, tak jsem si došel bos zpátky. Jo, do té ordinace a on mi říká, no, to máte jenom naražený, to běžte domů. Říkám to, podívejte se, jak já tam měl úplně přes celý chodidla černý prostě jelita, ne? A já mu říká, co, neměl byste mi dát něco na rozředění krve, aby se mi tam neudělal zánět nebo něco? No, to nepotřebujete, jediný, co pro vás můžu udělat, tak vám tam píchnu injekci na bolest, aby vás to nebolelo. Říkám, děláte si ze mě srandu, tak mě to na 3 hodiny přestane bolet, já na to budu šlapat, vole, pak mi bude ještě hůř. A on, no, prostě tak to je. No, tak mě poslal pryč, tak jsem odjel domů, v noci jsem dostal horečky jako kráva, že jo. No, tak jsem si zavolal záchranku, protože jsem byl doma sám, že jo, a už jsem prostě vůbec chodit nemohl, ty nohy mi ještě natykly. Zavolal jsem si záchranku, ať mě tam odvezou, tam mě odvezli, on mě tam nechal 3 hodiny sedět a koukat na něj. A pak mi říká, no já nevím, co s váma mám dělat. A říkám, no nemohl byste mě třeba poslat jako k internistovi, aby, nebo jako na tutu, aby mi udělali rozbor krve, jestli náhodou v těch nohách nemám zánět. A on, no tak když to chcete, tak já vás tam pošlu, ale je to úplně zbytečný. Jo, tak mě tam poslal, on mi udělal rozbor krve, zjistil, že tam mám zánět, dal mi antibiotika vle na kapačku, po půl hodině, co jsem byl na kapačce, horečky zmizely a jel jsem zpátky domů. A musel jsem už jet sám, že jo. To je už mě... To už je prostě takový to, že ty lidi už ta práce prostě nebaví, ale ne, pořád jsou... To je prostě to, že 90% doktorů jsou prostě psychopati, jo, oni to dělají jenom, oni jsou už naučený tak, že bolí tě, je ti špatně, no tady máš prášek, ono to bude dobrý.
A je jim úplně jedno jaký, protože oni za to dostanou bonusy. Hlavně když ti dají prášek, za který jakoby nehradí pojišťovna. Protože máš v podstatě obchodníky farmaceutický, který tam chodí a říkají doktorům, prodávejte tyhle ty prášky, sice je musí z větší části platit pacienti, jo, ale vy za to pojedete v létě na dovolenou, vy za to dostanete tohle a tohle, jo, a takhle to prostě bohužel je, no. Proč myslíš, že moje babička má 14 prášků, myslíš si, že je potřebuje? Ne. No. Většinu z nich nepotřebuje, hele, už bude zase prdět další dítě, jo. To je 51, tyhle. Tam má výdrž. Aby mě zajímalo, kdo jí udělal, jestli ten 17-letý kluk, nebo ten 50-letý dědek. No asi, ale není to tady, škoda, že to tady není napsaný, teda. Ještě aby to tam psali, byla oplodněná tímhle. Tak v jedné hře jsem to takhle měl a tam to šlo, no má incest, no má opravdu. Cože? Jo. Však v tom, v... Všem to je dopustí. V Simsech to šlo taky, myslím. Cože? No. A tak v Simsech... Vlastně tam šlo někdy. Tam to šlo taky. Já máka říkám, no. Hele, já nemám, ty vole. To je incest na každodenní pořádku, samozřejmě. Nebudu mít za chvíli čím topit, ty kreténi. Neumrznou. To je bordel. Tak co, myslíš, že to bude další tady klanová nabíječka, nebo ne? Nevím, dávám tomu pade na pade. Pade na pade, to je vždycky. Tak ale já se teď skočím rychle a potichu bych. No, tak si u toho musí sednout. Co Vláďo, myslíš, že to bude kluk nebo holka? Ještě jedna otázka, s kým si myslíš, že to měla? Ta 50-letá ženská. Baba Jaga. To už musí být Baba Jaga, po tolika děti. To už bude mít pátý. Tady bude mít jak pytel na brambory. Tak jo. No Ježka neměla, no. Ale teď mi asi umrznou, bych řekl. Musím tady zastavit ten klej. Dělejte to dřevo. A, už je zima. Už je mrznou kluky. Tak co? Co porodila? Ještě nevyprdla nic. Ale každopádně už je mi tady zima. A já jsem to tam dal do něčeho úplně špatně, takže doufám, že to přežijou. Ať makaj. Šupem. Jsem tam dal dva, aby dělali. No je. Už je úplně zima. Nebo chcípeš.
jsem nikdy neskoušel tam koukat do baráku. Já jsem viděl video úplně namodovanýho Skyrimu, kde prostě borec si vzal ženský charakter. Běhl do města a během pár minut tam mě někdo znásilnil. Dobrý, přežiju to. Mají dřevo. Nekoukám skrz nějaký strom. Kolik už tam máš lidí? Dohromady 6. To je dobrá insert mašina. Jo. A kolik pět. Ženských? Co? Kolik jedno, no dvě. Uvidíme, co tam splodí novýho. Ty vole. Říkám, dobrá insert mašina. Jo, dej to. To furt na 50 let. Jo, asi. No tak jako někdo jiný zatím prděti děti nemůže. Jo, takhle. Tam ty je, kolik je? Ne, dalšího kluka vyprdla. Do prdele, doslova do písmene. Jo. Ty budeš takovou gay komunitu, ty vole. No úplně. Se na ní budou střídat, vole. Ta bude prdět dítě za dítětem. Ta je ta... Malý holčičky je prostě si říká, kdo jí opícháte někomu. No, vypadá to tak. Ale už mám dalšího pracujícího, tak je to dobrý. Kdyby ta malá holčička... No ty je 6, ne, 4. Tak dávám tomu tak do 13. Ale já si myslím, že za chvíli ta bába zdechne. To si píš. Tak aspoň ti ještě musí prdnout nějaký dětku. Teď už je pošlu i do dolu, protože potřebuju to klej. Takže už budou i makat, pěkně kopat. Žrádla mám dost, ryb mám málo. Z toho já postavím celý hrad, to budeš koukat. Tam tomu jednomu senátorovi už je 19, tak to udělali mamě děti. Jo jo, hele, ty jsi měl taky pěkně, Vláďo. Dobrou noc a hezký sny. Hezký sny po tom, co řekneš, to ještě udělá dítě mámě. Já už bych teda moc hezký sny neměl, ty vole. Tak co víš, ve? Já jsem si třeba povídal s jednou buktou na internetu a tý bylo asi 40 a furt mluvila o tom, že její syn je těžký masturbátor a že je to, že furt jako přemýšlí o tom, že by mu jako od toho nějak pomohla. Říkám, jak jako, no jako že bychom to spolu jako to, a říkám, že by byl blbá, vole, čau. Velice dobré rozhodnutí, jako. Lidi jsou různý, jo. Ty vole, jakože by matka prbla vlastně, no? No, taky se to stává, úplně málka. Kurevský. Co? Že to je kurevský. No to je odporný, jo, ale nenaděláš s tím asi nic, ne? Jako pochopil bych nevlastního syna. No. To jsem měl, to mě takhle chtěla prbnout tátovo ta. Tátu přítelky, taky jsem jí poslal do háje. Když mi řekni, jak to ty lidi jako prvotně napadne, jako hej, opíchám si ho, nebo hej, opíchám si ho vlastního si. No, nevím. Nebo spíš, jak jsi to poslouchal, to, tamto od Jiřího Chrváta, s tím, že jsou lidi jakoby určitým způsobem zvrácený díky internetu, že?
Když koukneš na internet, tak tam máš hromadu takovýhle těch, jak máma učí, dceru, ale dobře kouřit čuráka a podobně, tak prostě tak to je. Oh well, welcome to 21st century. Je zvrácený svět, koukni se na dark web a uvidíš úplně humusárny jak svině. Ne, to je dobrý, nepotřebuji. No. Píchají děcka, řežou chlapána, to se stačí podívat už na návrat do reality, ale... Taky bych takovýhle stránky prostě zakázal, no. Bohužel, mě to potřebují, aby lidi byli takhle dementní, no. Tak... To tam nedávají, vím si, že nejlepší, ale... No. Tam jsou ty hackerské skupiny, jo? No. A ty hackerské skupiny se snaží na tom dark webu a tom deep webu banovat tady ty skupiny těch pedofilů a takový věci, že prostě ruší ty jejich stránky tak. Víte, a pak jsou za to vyhledávaný, vole, že dělají špatné věci, že? Pak ti řeknou, vole, Anonymous, vole, největší zloděj, okradou tě, vole, řeknou to ve zprávách, vole, jak prostě to jsou nejhorší, vole, lidi, vole, přitom... Anonymous šíří jako pravý zprávy, no. No, asi tak, jo. Když, no, ono tam je to taky těžký, protože se k něm určitým způsobem hlásí kde kdo a pak si tam mele to svoje, ale a kolikrát to jsou taky těžký pičoviny, ale jak bych to nazval, no prostě oni v podstatě jsou taky, když se koukneš, jakoby na, projedeš hodně to Anonymous, tak oni tam mají i určitý stejný znaky, jako má ten Zeitgeist, jo, to je Zeitgeist, tohleto hnutí je velice nenáviděný v podstatě tou elitou, dá se říct. A bejt na nich, tak ty stránky zrušejí. Jenomže se jim to zatím nějak moc nedaří a nemůžou. Protože tam je strašně moc chytrých lidí, kteří prostě tady za tím hnutím stojí. No. Jasně. A tak to je dobře. Jo, najde se pár lidí, kteří prostě to chtějí jinak. Ale jsou to vědci, no. Jsou to lidi s kritickým a analytickým myšlením. Což k tomu by tě měli v podstatě učit i ve škole. Ne, aby si přebíral názory jiných lidí a bral je jako za správný. Ale aby ti někdo řekl názor a ty si měl možnost nad ním přemýšlet, jestli to tak je nebo není. Protože právě... To už by ale nebyly školy, víš co? Nemusí být školy. Nemusí být školy. Školy jsou právě jenom k tomu, aby si učili ty svý urban roboty, aby dělali to, co se po nich chce. No, teď jako z čeho vznikla školství, který máme teď? Z pruské školy, že jo? A pruská... Všechny děcka věří v jednu věc? No ne, tam prostě... Ale to byla německá škola a Němci se vychvalovali tím, že prostě dokázali vyučit celou generaci vojáků, který prostě si jim řekl střílej a on šel a střílel. A neptal se, vole, kam střílí a po kom. A proč vlastně. A tak to i je. Hele, stačí najít na armu, potkat tam vojáky, přímo který to hrajou. Jo, nějaký server, našel jsem jich tam pár, potkal jsem jich tam pár. A jestli já jsem se tam s nima o těch vojcích začal bavit, tak oni ti to přímo řeknou. Mě nezajímá, mě je jedno, proč tam jedu, nebo proč tam mám střílet. Mě řeknou střílej, tak já střílim. Tohle ti přímo řekne voják. Jo? Český. I český. Že oni, když je pošlou tamhle do Afghánistánu, nebo tohleto, tak prostě oni tam jsou jako žoldáci. Oni tam nejsou nic jinýho. Oni tam jsou žoldáci. Oni plní... No, jdou tam s rozkazem, oni nemůžou porušit rozkaz, půjdou si sednout. Nemůžou. No, půjdou si sednout, že jo. Oni nemůžou nestřílet, i když jakoby to, oni tam nejdou k tomu, aby tam něco urovnávali. Oni tam jdou jenom plnit
rozkazy svých nadřízených, který mají rozkazy vlastně velkých společností, který si tam potřebují plnit svoje zájmy, že jo. Když si koukneš do tý nebo jakoby do těch mezinárodních zákonů, tak takhle je definovaný žoldák. Není definovaný takhle voják. Voják má jezdit na záchranné mise, na pomocní práce a podobné takovéhle věci. Ale to už je to tam ale takhle napsaný stále. No je, to, co dělají vojáci, co dělají vojáci teď, jsou žoldáci. Jsou vrazi a žoldáci. Nájemný vrazi v podstatě. Akorát poslušný, ještě k tomu. Takový nájemný vrah je v tomhle tom mnohem lepší, ten se může rozhodnout. Tu zakázku vezmu nebo nevezmu. Ne každý z těch vojáků přemýšlí takhle, jak to řekl, že žoldáci. Oni musí, oni jsou k tomu učený, hele. Musí. Protože jinak tam nemají co dělat. Celý vojenství je udělaný v podstatě jenom na tom, aby oni hlídali zájmy těch států, za který tam jdou. A oni tam nejdou za náš stát. Oni nehlídají naše zájmy jako český. Oni hlídají zahraniční zájmy. A tím jsou v podstatě žoldáci. Tím nejsou vojáci, protože kdyby tam jeli jako vojáci, tak plní zájmy České republiky. Tak vsadil bych se, že Česká republika tam má určitě jaký. Nemá. Na co by tam měla za zájmy? Má tam ropu? Nemá. Nepotřebuje. Má tam drahý kovy? Nemá. Plní tam, dělá tam nějaký mír? Nedělají. Dělají tam akorát větší bordel. Nic jiný, no všichni, musí, ne, jo, ale oni tam i takhle tam jakoby prostě tvoří další, v podstatě to je stejný, jako když u nás byli Rusáci, tak jsme to brali jako okupaci, takhle je to i na druhou stranu, jo, oni tam jsou rozdělení na kmeny, určitým způsobem, který se tam perou mezi sebou. Jenomže největší problém je, že neziskovky podporují ty špatný, že jo. Neziskovky z Ameriky v podstatě tam, víš kolik zbraní se tam dováží a nedováží se to pro armády, dováží se to hlavně pro ty, dá se říct, jakoby extremisty a podobně. Tím se tam dovážejí zbraně. Když náhodou to párkrát přímo vzniklo najevo, jo, tak to bylo o tom, že třeba amici schodili prostě zbraně, no a někdo vyfotil, jak to rozebírají prostě tu dodávku, tak jak to, nebo ten balík, jak tam rozebírají prostě Islámský stát, že jo. A co udělá Amerika? No, my jsme se netrefili, nám foukl vítr, vole. To ví, že jo, když mají, vole, zaměřovací techniku, která to dokáže zaměřit na metr přesně, vole, kam ten balík spadne. No, ale my se do toho cpeme a podporujeme to vlastně tím, že s tím nic neděláme. To bych neříkal, že z první ruky, že jsou tam kluci, kteří tam jsou pro to, aby pomáhali těm lidem. Určitým způsobem, ale nemůžu. Nemají na to rozkazy. No, určitým způsobem se snaží, ale nemůžou stejně. Oni tam jsou k tomu, aby podněcovali ten problém. Hele, ten problém se vyrábí ne 100 let, ne 200 let, ne, ani možná 300 let, ten problém, který tam celkově je, tam je mnohem díl. A tím, že my tam jsme s americkou armádou jako spojenci a s Britama, s Francouzema, tak akorát v podstatě oni nás berou za nepřítele úplně stejně, většinu z nás. Vím, že mají radši než Američané. No tak to já vím, že jo, ale i tak prostě jakoby ten to je pak jenom o jednotlivcích, jo, ale jakoby celkově nás vidí úplně stejně nepřítele jako Američany. Jo, úplně stejně v podstatě. Když to vezmeš jakoby do globálu, tak prostě oni nás tam berou jako okupanty. Úplně stejně jako všechny ostatní.
protože tam jdeme jako spojenci, jsme na stejných základnách, jako jsou Američani, jako jsou Britové a podobně. Vidí nás tam s nima po boku. A to je základ problému. Jo? V podstatě vem si, že velká část prostě tady těch zemí, tak kolikrát mají radši určitým způsobem Rusáky, protože když oni jim tam vlezou, tak oni tam jdou vysloveně likvidovat jenom dá se říct ty salafisty, který tam dělají bordel. Salafisty, tak vysloveně tyhle ty tam jenom vlastně vědou, zabijou, zase vypadnou pryč, likvidujou jim tábory a zase odjedou. Jo? Takže oni tady tím způsobem třeba jakoby v podstatě teď, co jsem tak koukal, tak mají radši Rusáky vyle než i nás. Velká část. Jo? Protože oni se jim tam neserou, oni tam žádnou základnu nemají. Oni tam jenom přiletí, vybombardujou a zase letí pryč. A neberou životy obyčejným lidím jako Američani třeba, který když bombardujou, tak to bombardujou všechno. To je pravda. Ty to neřeší. Tím je to jedno. No a když máš člověka, který má svůj krámek, svůj baráček, jo, a teď prostě si jde do toho svého krámku a najednou přijde domů a barák vole nikde, celá rodina v hajzlu, tak máš teroristu jak vyšitýho okamžitě, že? Ten ztratí smysl života a jediný, co chce, tak se chce pomstit. To je výroba v podstatě těch rádoby teroristů. Vem si, terorista je úplně stejný jako partizán. Akorát je to slovíčkaření. To je pravda. Každopádně, jak se daří tvým dětem? Mí děti už zase vyprdla další dítě někdo, počkej. Ne. Mám. Jo? Ale mám 3 ženský. Takže to je holka. Nice. Jo, 3 ženský. A 5 kluků, myslím. Ne? Tak není. Kamila, počkej. To jsem si spletl. Tak 2 ženský a 6 kluků. Takže nic. Ne, stále mám tady klobása party. Klobása party. A mě byl by jak svině. A co na to nevysereš? Já už mám naspáno tolik, že jako... Už tyhle, mě i z toho spaní bolej záda, tyhle, jak furt ležím. Tak jsem ležel celých 14 dní určitým způsobem, když tady ten další týden už jsem tolik neležel. Já mám na mé horečku, ale se ještě změřím. Ještě jednou. Černou jsem mákačko. Co to hraješ? Armu. Beyond Enemy Lines. Prostě sáhl. Užím. Sekl jsem se. To právě říkali v tom, že prostě válka to je těžký biznis, to je nic jiného. A oni potřebují vyvolávat problém. Myslím, že
tím Izraelem udělali, co s tím udělali. Tím ho vytvořili v podstatě. Myslím, že se o to bojovalo tyhle tisíc let, nebo jak dlouho tyhle. Kdo to vlastně bude mít. Pak se tam dohodli, že tam budou všichni. Tím způsobem a pak zase do toho začali rejpat. Ne? Proč? Ne? Protože s tím rozvrátili půlku Asie a půlku Afriky. Ne? Myslím si, že v taký Tasmánii, nebo Tasmánii, no teďka nevím, jaký stát to je v Africe, ale bylo to hodně států i v Asii, kde v podstatě ani nemuseli zamykat, neměli tam žádný problémy. Chodili tam oblečený skoro jak tady, dá se říct. Pak tam udělali tohleto a zase se burky a extremisti těžký. Prostě lidi byli potom nasraný. Jakmile jsou nasraný, tak je to problém. A zrovna tady u těch národností, které prostě jsou spíš na takovou svobodu a tady ty věci, že jediné, co je pro ně důležitý, tak jsou ty svatý místa, svatý věci a jakmile jim to sebereš, tak to je jasný. Tak by si křesťanům zakázal, aby mohli jezdit do Izraele a Židům, to by byl taky bordel. Zase z druhé strany. Promiň, co jsi říkal to poslední teď? Já jsem neslyšel. Jo. Že to máš úplně jakoby v podstatě to je stejný, jako kdyby si však to, co oni tam udělali, tak vlastně tím zapříčinili bordel z té druhé strany, kdyby to udělali Islámci, si zabrali Izrael jenom pro sebe, tak byl taky bordel, akorát z té druhé strany, jakoby od nás. Tak by se tam bombardovalo, památky, nepomátky, bylo skoro. Jenom aby to dostali zpátky, svoje svatý místa. Protože tady tam mají všichni, že jo. Všechny tři národy. Já si myslím, že kdyby se normálně zeptali, jestli tam byla možnost, že by prostě šli, než že prostě teď je to Izrael. Teď je to Izrael, co bude... Teď oni chtěli, ale oni je vyhnali, ty se nikdy nepamatují. Ty jsi nečetl o tom žádnou historii. Oni je před někdy nějak po první světové válce taky vyhnali všechny. Tak tam než... Židé z Izraele. Ne, naopak právě. Nejdřív Palestince? Jo, Palestince vyhnali z Izraele jako první. To nebylo naopak. Protože Palestinci... Palestinců tam žilo 80%. Pak se z toho, protože to nejdřív byla Palestína, že jo? Ano, máš vlastně pravdu. No, nejdřív to byla Palestína, Izrael to bylo až potom. Tam bylo Židů asi 10% a Palestinců nějakých asi 80%. Pak je vyhnali a udělali z toho Izrael. Protože tady evropský lídři řekli, no, že Židi dostali od druhé světové válce na prdel, tak je to, tak jim dáme vele prostě tam, tak jim tam prostě dáme veleku země. A někdo, a ta druhá strana s tím samozřejmě nesouhlasila, ale... Jejich název byl všem prdel. Asi tak. Proto je zajímavý místo. Proto takhle vznikl ten bordel, jinak by nevznikl. To je zase, ale kam bys dal ty lidi, že? Co? Kam bys dal ty Židy? Židi vždycky zbydleli všude možně. Ale nikdo je nechtěl. Určitým způsobem. Na jednu stranu je nechtěli, na druhou stranu je vždycky potřebovali. Protože to byly vždycky velice chytrý lidi, chytrý a bohatý. Nebo chytrý, nebo takhle vychcený, bohatý. Z větší části. Když
když si vezme, že v podstatě dřív, jak jim zakázal dělat ta práce, tak jak jediný dělali ty bankéřský ty věci, jak... No ne, hele, tam to máš jednoduchý, myslíš, že Hitler za prvý ten to bral jako záminku k válce, že jo, protože byla krize, tak on řekl Němcům, podívejte, za to všechno můžou Židi, jo, ale on byl placený zase od amerických Židů a v podstatě amerických Židi potřebovali jedinou věc, dostat od moci ty evropský Židy, jo. Tak je naházeli do koncentráku a bylo, jo. Sebrali majetky a nazdar. Protože stejně to většinu těch majetků připadlo Americe. A nebo Švýcarsku, který je takový prostředník. Náš neutrál. Co? Švýcarsko, náš neutrál. Jakoby no. Jo, ale vem si, že strašně moc miliard zůstalo ve Švýcarsku a prostě Švýcaři to nevydali, že jo, protože řekli, no, vám to ale nedáme. My nemáme úmrtní listy, protože Němci je nedělali, že jo, úmrtní listy. Počkat, cože? No, po 60 letech, když budeš mít účet v 60 letech, 60 let a nebudeš se k němu hlásit, nebudeš mít doklady a nebudeš mít úmrtní list, tak tví potomci z toho účtu nevyberou ani korunu. Ne, ale to jsem myslel jako, že cože s tím, že nedělali nějaký úmrtní listy, když si zaznamenávali každý člověka, který v tom koncentráku umřel. No to jo, ale všechno zničili. Než, no, vlastně ano. než padli, tak všechno zničili. Máš pravdu, snažili se vyzabíjet vlastně všechny a utíct. Jo. Buď utíct, anebo prostě ničili dokumenty, že jo, ve velkým. To je vlastně pravda. No, takže oni, to byl jejich hlavní úkol. Dostat, v podstatě, když si vezmeš, koukneš na to, co všechno Hitler jako měl do budoucna v plánu, tak vlastně... Ne, tak jemu se to jako z větší části povedlo. Evropská unie je taky Hitlerův výmysl. Co říkal? Že Evropská unie je taky Hitlerův výmysl, nebo teda těch lidí, kteří za něm stáli. Ne, oni tomu akorát říkali Evropská hospodářská unie. Jo. A měl to úplně ten stejný smysl. Pěstovat všude něco, tak aby na to sobě ty státy byly závislí. Myslím si, že pár let zpátky jsme byli totálně nezávislý stát, který jenom vyvážel. Teď už jenom všechno dovážíme. To je pravda. Totálně nám skurvili ekonomiku. Skurvili? To je jak jediný, co dělají. Ne? Když od toho je kapitalismus. Vlastně dělají. No. Hitler to dělal. Ne, jenom Hitler. Teďka no, to dělal. Ne, jakože dělal, jakože teď už to nedělá, protože je mrtvý. No, takhle, on ne. Ale on nám ji ještě povýšil, protože nás využil, že? Nás jako, jako Evropany jako v podstatě, nebo teda nás Čechy hlavně jako, jak bych to nazval, jako velkou průmyslovou velmoc v Evropě, dá se říct. Naši... No, teď jako, vem si, Amici, že by ani do Čech nešli, že bychom v Plzni neměli tu jednu z největších německých zbrojovek, kde se vyráběly rakety a další věci. Oni by tam ani nešel, tanky. Oni by tam ani nešli, oni tam akorát šli zničit důkazy po tom a to, aby to nepadlo Rusákům v podstatě do rukou a to, aby oni si mohli ukořistit ty vědce, že jo, který tam byli.
To byl hlavní důvod, proč amici tam šli. Chtěli jít až do Plzně, jinak by tam ani nešli. Teď, co oni udělali amici, když vlezli do Plzně? Obšancovali celou Plzeň, nikomu nedovolili o tam tuď odejít. A jediný, co je zajímalo, tak byla obšancovaná celá Škodovka, pak tam pálili věci, vyhodili pár věcí do luftu a sebrali se a jeli pryč. Odvezli si tam hromadu lidí a nezdar. Podpálili tu podzemní továrnu, co tam byla a nezdar. Jak nás to učili ve škole? Rusové zakázali Američanům postoupit dál. No. Nebejt Rusů, tak se Amici s nima dohodli a s Němcema mluvili bychom tady německy. Ani možná to ne, spíš by nás tady byla menšina, hodně velká ve Slovanu. Nebo Čechů teda, Slováku. Bych řekl, že by nás prostě vybíjí. No, je to dost možný. Tak měli to v plánu, že? Jejich lidma. Měli to v plánu. Bych tady třeba ani nebyl. Tak na práci jsme byli vždycky dobrý. No tak jasně, ale víš co, tak jakmile bude statečný počet jejich lidí, tak to radši dají tady jejich lidí. No ne, tak. Nemyslím. Tesla byl třeba taky srp, že jo? A nás můžou nechat na práci taky, centrál. Tesla byl taky srp třeba, že jo? Hodně tady těch chytrých lidí bylo z tady těch zemí. Jo. Nikdo nedělá ten dřevo, skurvení. Co, jak se daří teď tvé vesní? Makaj, ne? Tak nějak. Už tady mám 8 lidí dohromady. To všechno vyšlo z dvou? No. Zatím z jedný, jo. Ale potřebuji nový barák, protože už nemají kde bydlet. Ne? 7 lidí z píči. No. To mě řekni, jak tohle může fungovat. Pan Malka. Tady ta ženská už musela být nepoužitelná. Jsem říkal, že jí má jak pytel na brambory. Ne, asi jako. To už pro ní porad byla pohodička udělat. O, už je venku, je to dobrý. To ani to ne, ty vole. No. To prostě děcko jenom ví. Fuj. Škoda se o tom bavit a škoda o tom přemýšlet. Ach jo. Jo. Kolik hodin? Jo, jdu spát. Co? Že jdu spát. A už taky. Stejně na mě někdo asi nakoupá. Teď jenom takových 200 lidí.